Dobrý den, vážení diváci, u dalšího Protivětru. Tentokrát se budeme bavit o uh, lehce kontroverzním tématu a uvedu to článkem z listopadu loňského roku: Scéna z budoucnosti lidstva. Třetina lidstva bude v podmínkách Sahary. Uh, Realitou života budou vedra odpovídající těm nejteplejším částem Sahary. Tak zní neradostný scénář, který podmínky obtížně slučitelné s životem předvídá až pro 3 miliardy lidí. Takže budeme o tomhle, jestli to skutečně ten scénář je realistický, protože my se toho už asi nedožijeme, lidi v mém věku, ale naše děti by mohly, a tak by mě docela zajímalo, jestli to budou Beduini nebo ne. A proto jsem si sem pozval Petra Pokorného. Dobrý den. Dobrý den. A Petr Pokorný je český biolog, paleoekolog, vysokoškolský pedagog, autor odborných a populárních prací a jeden z nejvýznamnějších českých paleoekologů. A zabývá se především kvartérní paleoekologií a vývojem vegetace a krajiny v posledním glaciálu a současném interglaciálu, což je doba ledová a meziledová, jestli správně vím. A vzhledem k jeho předmětu vědeckého zájmu se často dostává na pomezí přírodních a společenských věd, zejména archeologie a antropologie. Já jsem viděl vaši zajmav... Důvodem, proč tady vlastně, je, že jsem viděl vaši zajímavou přednášku na téma globálního oteplování, a řekněme, že lehce kontrastovala s tím, co vlastně se vyskytuje dneska v mainstreamu. Uh, což je důvod teda, uh, proč jste tady. Protože mě to téma začalo zajímat. Nemám na něj vlastně, i když se to může zdát, protože když člověk dneska udělá humor na Facebooku o tom, že je 50 letý sucho a přitom tři měsíce prší a je všude půl metru vody na louce, tak je rázem popírač, a, což znamená velký špatný. A já jsem to jednou udělal, dokonce o mě psali pak nějakým časopise, že <laughs> jsem popírač. Ale vlastně já na to nemám nějaký názor. Přijde mi ta hysterie trošku teda minimálně přehnaná a některé ty texty mně přijdou úplně jako absurdní, což ve mně samozřejmě zbuzuje přirozenou nedůvěru. Ale samozřejmě, že nikdo asi nechce jako žít tady za pár let v podmínkách Sahary. A v té vaší přednášce jsem jako teda se trošku uklidnil, protože jsem pochopil, že si úplně nemyslíte, že budeme žít v podmínkách Sahary a ta částka taky nesouhlasí. Teda. <laughs> Ale možná bylo nejlepší, kdybyste na zá... úvodem řekl, co to vlastně jako paleokologie a čím se vlastně jako zabýváte. No, paleoekologie se zabývá minulostí. V mém případě to není moc dávná minulost. Je to vlastně minulost, která bezprostředně souvisí s dneškem, protože já jsem biolog, vlastně zajímá mě současnost, ale aby jsme pochopili současnost, případně nějakou blízkou budoucnost, tak si myslím, že je užitečný se zabývat tou minulostí, protože minulost nám poskytuje spoustu příkladů dění, které vlastně je analogické tomu, co se děje dnes nebo může být analogické. A protože ta minulost je dlouhá, v mém případě ten zájem sahá někam až, řekněme, po poslední mamuty, 20 tisíc let dozadu, což pro geologie je hmm, chvíle, že jo, to je, taky se tomu říká geologická současnost tomu, co já studuju a e, důležitý je, že vlastně po, po vymření té pleistocénní megafauny, jako byly mamuti, srcnatý, nosorožci, už v zásadě je příroda stejná, jako je dnes. A my můžeme celkem oprávněně e, věřit v princip aktualismu, který praví, e, že e, ta příroda se dnes stejně chová, jako se chovala za těch, řekněme, 20 tisíc posledních let. Ty zákonitosti, ty vztahy jsou víceméně ty též. Takže vlastně ten, ten, tohle zkoumání minulosti je opravdu jako těsně vlastně propojený vlastně se současností a umožňuje nám ji pochopit. Takže to je prostě ta paleoekologie, kterou já se zabývám. A jak jste zmínil ty letokruhy, to je přesně ono. My kromě teda vlastně mnoha aspektů minulosti studujeme taky klima minulosti. A zrovna ty letokruhy jsou jeden z nástrojů, těch nástrojů je velká spousta, ale letokruhy jsou dobrý nástroj pro studium klimatu v minulosti. My, především proto, že poskytují chronologie, které mají roční přesnost. My jsme dnes schopní třeba na vzorcích dubu se dopočítat s přesností na jediný rok až 12 000 let dozadu. 12 000 let dozadu, když najdeme dubový kmen neznámého stáří, tak pomocí dendrochronologie jsme schopni každý letokruh spolehlivě datovat s roční přesností. A jak se to dělá? Poskušte to, mě to je zajímavé, jak se to dělá v zásadě napojováním, protože duby jsou stromy, které rostou v takových nějakých středních podmínkách, ne v nějakém extrému, takže dobře reagují na klima. Teda budíš řečeno, že na klima vegetační sezóny, což je pro ty duby teď, jo, začátek jara až někam po červen. Takže oni v podstatě čtou klima toho daného roku, když je jim dobře, když je klima vyrovnané, to znamená, je, tak je, je teplo především a není extrémní sucho, tak oni, jsou, uh, oni narostou hodně, ten letokruh. A na nějakým území, který je poměrně velký, protože to klima operuje na, na, na relativně velkých území, tak to platí pro všechny ty duby. Takže v podstatě na základě tlouštěk letokruhu. Dobrý rok, tlustý letokruh, špatný rok. tenký letokruh v jednom regionu to platí pro většinu těch dubů. A když pak najdu starý dub, tak uh, pouhým vlastně statisticky překrytím nějaký série letokruhu a a změřením jejich tlouštěk já jsem schopný to napasovat. Jaké? Jak, jak víte, kde máte jako začít? S tím jakože, tak ten dub je kolik? 200 let třeba? Na živém stromu začnu. Já začnu na živém no, no, stromu Někde někdo najde kládu teda, nebo ne, ne pařes, yeah. nebo jak to vlastně vypadá, pařes. No, no. Já ten pařes vemu, uříznu ho, vybrousím si to a změřím Ale jak poznám, že ten není starý 400 let, ale 5000 let. Třeba. Změřím letokruhy, těch je třeba 200, je to 200 letej strom to byl. A pak si to napasuju na referenční křivku, která sahá 12 My Už máte jako udělanou nějaký prostě ty, Přesně, ty letokruhy tak. vlastně máte daný za sebe Přesně, a pak jako ono, jenom to tam zadáte, jak to má tenhle a ono to tam do toho zapadne. Ano, že ano. nemusíte dělat žádný rozbor ani, já nevím, rozpadu e, atomu nebo jak se to říká. musíme. Musí, to nám to maximálně uhlíku, nebo... potvrdí. Někdy se stane, když to dobře není takzvaně klimaticky citlivý ten jedinec, tak to dost dobře nefunguje, nebo je tam málo letokruhů Tak málo, že statisticky to není průkazný, tak mi vyjdou třeba dva intervaly s nějakou pravdě pokud jsou dost daleko od sebe, tak já třeba radio uhlíkovým datováním pak rozhodnu, který z nich to je nezávisle. Jo? Ale je to z roční přesností. A mimochodem k tomu suchu, tam se dá odfiltrovávat teplotní signál pro tu vegetační sezónu, to jaro, začátek léta, od signálu vlhkostního. Jak moc pršelo. V zásadě... Takže poznáte z toho, i jestli bylo třeba suchý, horký léto, suchý, chladný léto, ano, Mokrý, ano. chladný léto, jakože Až dá se tak, to jo? poznat. Samozřejmě všechno v té vědě není tak jako jednoduchý, že jo? Ty stromy mají například paměť. Když se jim dobře dařilo loni tak v následujícím roce se jim pravděpodobně bude dařit pořád docela dobře, i když vlastně třeba to klima je trošku, trošku jako podusilo. Nebo je podusil nějaký patogen, nějaký řekněme, brouci, že na, na, něm žrali na tom dubu. Tak jo, čili má to určitou paměť. Není to tak jednoduchý, ale v zásadě to funguje docela dobře a um, na základě toho já to dokážu odfiltrovat takže například teď nedávno vyšla v časopise Science taková studie právě kde odfiltrovali na základě velmi dobrých dat referenčních odfiltrovali právě ten signál vlhkostní a ukázalo se že za 2000 posledních let vlastně tak nějak víceméně pořád prší stejně, moc nefluktuje vlastně srážky, ale je tam celkový trend směrem do sucha. To znamená, už 2000 let se vlastně průběžně vysušuje a když jsou nějaký extrémy těch srážek směrem do sucha, tak potom logicky se dostávají do větších extrémů, protože ten trend je klesající. Což mimochodem je velmi dobře vysvětlitelný takzvanou Milankovičovou teorií, která ukazuje, že vlastně my kloužeme postupně už nějakých 6000 let, kloužeme vlastně postupně do další doby ledoví, ale bude to ještě teda trvat velmi dlouho, než přijde nějaká doba ledová no. a než se to vlastně zvrátí. A tam, tam a to, je, to, jsou ty sluneční cykly? Ano, ano, to jsou. A ty sluneční cykly jsou teda dlouhý jako jak? Oni jsou nějaký krátký a dlouhý, ano. Bo, pokud se nepletu. Ty hlavní parametry jsou čtyři a potom jsou nějaký vedlejší, ale v zásadě jde o tvar oběžný dráhy země kolem slunce, je, který je ovlivněn nejtěž, hlavně nejtěžší planetou soustavy, to znamená Jupiterem, jde o ty vzájemné konfigurace a pak se mění takzvaná akcentricita to znamená, jestli je slunce uprostřed nebo mimo vlastně, jako o, tu mimo ohnisko, tvar oběžné dráhy někdy je skoro kulatá, někdy oválná, poloha jarního bodu, kdy vlastně je v době jarní rovnodennosti, kde na té oběžné dráze to slunce leží, pak sklon zemský rotační osy vůči rovině ekliptiky, ty oběžné dráhy, to všechno vlastně je, jsou harmonické parametry, kde vlastně vlastně už ten Milankovič, jeho úkol byl v podstatě to vypočítat na papíře v sešitě. Dneska to už díky počítačům není vůbec žádný problém, takže tohle je řekl bych, taková v té vlastně klimatologii jeden vlastně z takových robustních parametrů, který se do všech těch modelů a vlastně inkorporujou a který jsou jako jedny z mála opravdu spolehlivý. To vlastně lehce, nesou, nebo souvislící otázka, ale ne s klimatem asi, nebo uh, takže Jupiter nás teda jako v závisí na to, jak, kde zrovna je Jupiter, ten nás jako přitáhne kus dál od slunce a okolik nás jako třeba přitáhne jako, nebo blíž ke slunci, a, a když a je, jako, jak, jak, jako, teď nevím, jestli to má smysl říkat v kilometrech, ale třeba v procentech té standardní vzdálenosti. dá třeba, se to jako, říct v kilometrech i v procentech ale já to takhle z hlavy nevím nicméně, no, jako jednotky uh, procent nebo desetiny procentů uh, Největší smysl asi má, má jako mluvit o varianci těch extrémů třeba ve vatech na metr čtvereční slunečního příkonu na Zem. Jo? A myslím, že se to pohybuje e, v řádu e, jako třeba deseti v řádu, v řádu deseti vatů na metr čtvereční. To je jako by málo. To byla námitka vůči Milankovičovi. To jsou tak malý rozdíly 10 vatů při příkonech stovek vatů na metr čtvereční. V létě, že to přece nemůže dělat, dělat rozdíl mezi dobou ledovou a dobou meziledovou. A ty rozdíly byly extrémní. V době ledové bylo tolik ledovců na planetě, že hladina světového oceánu byla oproti dnešku 120 metrů níž tolik ledu prostě na té planetě bylo. Takže nějakých 10 vatů ani ne, to přece nemůže udělat ten rozdíl. A přesto to udělá. Jo, takže to trošku jsem takový jako sám sobě ďáblův advokát teď, že třeba ten takzvaný, takzvaný skleníkový forcing CO2, to znamená skleníkový efekt oxidu uhličitého v atmosféře, dělá opravdu ještě menší rozdíl než Milankovičovi extrémy. Jo, ale nelze to bagatelizovat jenom tak, že je to málo vatů a že je to vlastně málo. To takhle nefunguje. V tom zemském systému fungují složitý zpětné vazby, které můžou být někdy pozitivní, a efektem motýlího křídla se něco může zvrtnout a najednou je to v jiném režimu. V zásadě my víme z paleoekologie, že ta země překlapuje v tom největším vlastně módu, v tom nejdelším časovém eh, módu, překlapuje mezi eh, takovým jako režimem glaciálním, doby ledový a režimem interglaciálním. A ty přechody mezi nima jsou, můžou být velmi rychlí a nejsou vysvětlitelný Milankovičem. Potom ten přechod, to jsou nějaký zpětnovazební mechanismy, které pak dělají obrovský vlastně klimatický změny, které jsou z dnešního hlediska nepředstavitelné. Vlastně to současné oteplování, zhruba jeden stupeň Celzia za posledních 100 let, je velmi málo proti právě třeba plech přechodu Pleistocen, Holocen před 11 700 lety, kdy to oteplování bylo nesrovnatelně rychlejší. A to a mezi... že třeba jako za 20 let se to oteplilo o 10 několik stupňů. stupňů. Ne, 10, ale třeba... Ale není to tenkrát, tém, že jsou ty konspirační mimozemšťano pyraminoidní borci tvrději, že tenkrát jako něco spadlo? Je, je možné, že to bylo tím třeba? Protože se teďka říká, že v Gronsku no. je nějaký kráter, že jo, to by mohlo být ono. Zároveň do té doby je no. nějak č... časovaná potopa s no, spoustou no. náboženství. Tak... No, no tak zrovna tohle je opravdu vědecký, vědecký fakt, který si ty konspirační teoretici maximálně přivlastňují, ale skutečně pod Grónskem na, severo, na severozápadě Gronska je obrovský kráter, který je mladý, protože ta energie toho dopadu se do dneška nevyzářila. Tam pořád je docela velký energetický tok, je to prostě zážitek od té doby teplo toho si energie, která byla ohromná, tak do dneška to teplo vlastně se vyřažuje, takže to nemůže být starý a na základě termálních výpočtů a na základě teda gravitačních anomálí, které tam jsou, se odhaduje, že je to zhruba 13 000 let starý impact, obrovský impact, který navíc proběh na let, že? tehdy byla vlastně doba ledová, končila a na, tu, na ten teda gronský ledovec dopad ten, ten asteroid a e, rozstavilo to ledovec, a způsobilo to nejen ten kráter, ale obrovské množství sladké vody se vylilo do oceánu a zřejmě to zastavilo. A to máme nezávislé data: zastavilo to oceánský proudění, golfský proud, a tehdy už se oteplovalo a docela prudce směrem do doby meziledový, a najednou tohle se stalo a prudce se ochladilo a trvalo to asi um, 1500 let než se ten golský proud znova rozběh, než se to celý konsolidovalo a znovu se nastartovalo oteplování směrem teda k současné době. A nebylo době, v té době, že vlastně Středozemní moře jako nebylo v té době, je to možný? Že to V té době se vlastně říká... taky, že nebylo Středozemní to... moře a že se vlastně během pár let nebo desítek let jako zalilo vlastně vodou z toho Atlantiku. Takhle, ty to, tomuhle období se říká mladší Drias neboli Drias 3. Je to poměrně krátký, ale prudký ochlazení a e, skutečně to cvičilo i s mořskou hladinou. Ale to, o čem mluvíte, je mnohem starší událost. To je vlastně v Třetí horách. To je, když středozemní moře vyschlo jo, a e, potom teda ta suchá pánev se za, znovu zalila mořem. E, to se stalo mnohem jako A to je dávný. Ko kolik teda? Uh... To, znamen, to je nějakých nějakých 20 milionů let dozadu. Takže, zhruba. tak, protože tak, tak, teda to jako vlastně nevím. Někde jsem měl nějakou právě teorii, že vlastně ve stř že, že Středozemní moře... Ano, ano, ale. že by vlastně Atlantida mohla být Ano, ano, jo, ale. To se Opravdu, ale. Tak to je. To jsou jiný časový měřítka, ale jako děli se podobné věci. Tohle zrovna ne, to středozemní moře existovalo, protože, protože že jo, Herkulovy sloupy, čili Gibraltar je hodně hluboký, čili tam těch 120 metrů poklesu proti dnešku pořád nestačilo uzavřít. Ale co třeba bylo, Eurázie byla propojená s s americkým kontinentem, byla tam ta Beringie, obrovský vlastně území souše, takže se tam dalo chodit suchou nohou a lidi tam taky přešli a zlidnili americký kontinent, nebo vlastně ostrovy, ostrovy vlastně Papuánová a jak je, že Mikronézie a Melanézie tak byly propojený, do dneška tam je takzvaná Volosova línie, že vlastně tam tím se dá vysvětlit to, že od severu jdou nějaký druhy živočichů, hlavně ale i rostlin. Od jihu jdou nějaký a skoro se nemíchá. Je tam ostrá hranice toho, už si všiml Alfred Russell Volos, což je spolu spolutvůrce spolu s Darwinem té evoluční teorie. Vlastně nezávisle na to přišel, tam to zkoumal a podle něj se to jmenuje, že se to ještě nestihlo za těch zhruba 10 tisíc let zamixovat. Nebo Británie byla spojená s Evropou a byla tam pevnina do ogrlen. Jo, jo, jo. jo. A to to je ono asi. Jo. Jo, ty Atlantidiané, tyhle ty jako vlastně eh, lidi, kteří to jako chtějí vidět eh, hodně jako eh, řekněme barvotiskově, tak právě ten Dogerland spojujou, eh, spojujou s tou Atlantidou. A tak ono, že jo, ve Středozemní moři i v Atlantiku jsou nějaký prostě zatopený vlastně lokality, kde teda prokazatelně tam něco jako bylo sucho a stálo tam město nebo něco no a ty je, to je zatopený. Je, je, cel, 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 takže cel. právě, ale ne, myslel jsem, že ve Středozemním moři něco bylo taky, ale to, to je jedno. No to, tam, eh, tam se jiné věci třeba. Santorini ostrov všeho explodoval v době bronzový a zničilo to vlastně minojskou civilizaci, takže takové věci se dějou. Jo? To, co se děje dnes, ono to vypadá bezprecedentně, ale to je, když studujete historii, tak vlastně pořád se něco dělo a mnohdy to bylo mnohem dramatičtější, než co jako známe ve současnosti, čili on je to takový efekt prostě teleskopický efekt, prostě problém perspektivy často. Jo? Jaký ře... jsou jako ty další metody, kromě, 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 těch letokruhů třeba, protože vím, že se vrtá do ledovců, že se a tam vlastně ani nechápu, co se z toho sněhu nebo ledu vlastně nápoznat. A co, co ještě, jako, krom, klidně vysvětlete, jako co, co teda se na tom zkoumá, protože to mi přišlo docela zajímavé a Jaký jsou ještě další vlastně metody třeba? To je extrémně zajímavý. Zrovna ty ledovcové vrty jsou jedny z takových jako nejdůležitějších výzkumů, který vlastně přinášejí data o změnách klimatu v minulosti. Ale taky to má svý mouchy. Jako jsme trošku zrelativizovali ten přímočarou interpretaci letokruhů, tak tady taky je spousta problémů, ale v zásadě je to, jsou to dobrý docela data. A teď já řeknu jedno slovo, který je fakt důležitý. V tom našem oboru, to, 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 jedná se o proxidata. To nejsou naměřené hodnoty. Jo? To jsou vlastně parametry, které jsou nějakým způsobem... Proxy ale Proxiznová zástupný, zástupný. zástupný. V podstatě vztahují se zástupným způsobem. Je to detektivka. Že jo? Když zkoumáme minulost, detektiv zkoumá taky. Něco se stalo, došlo pravděpodobně k nějakému trestnému činu a, a on taky používá proxidata. Málo kdy prostě se mu ten e, pachatel přiznává Jo? A e, většinou jsou to všelijaký indicie. A čím víc stran se na to jde, čím víc těch nezávislých proxy má, tím je to lepší. Takže v této detektivce, vlastně, kdy zkoumáme přírodu v minulosti, jak Směřuje směrem ke dnešku. Tak těch proxidat máme dneska nepřeberně. To jsou fakt stovky. Stovky různých vlastně parametrů, který e, můžeme sledovat, když rekonstruujeme klima třeba. A nejen klima. Že? My, my se snažíme rekonstruovat všechny aspekty minulosti, takže třeba e, nález střepu na poli je, uh, přináší proxy data pro přítomnost člověka na tom místě v dané době. Taky není jistý, že tam bylo sídliště, že tam ty lidi žili. Mohl tam někdo ten hned zahodit, třeba náhodně cestou v lese, jo? Není to spolehlivý. A takhle fungují ty proxy. No ale dovce, ty mají prostě nejlepší, v podstatě dneska nejpropracovanější ty metody, které směřují směrem k rekonstrukci klimatu. Je to dost složitý, to tady jako vysvětlovat asi nebudeme, ale za v zásadě jsou to fyzikální a chemické principy, hlavně izotopická destilace některých molekul, jako je vodík versus deutérium, to jsou, to jsou v podstatě dvě formy vodíku, nebo kyslík, který je obsažený teda v tom ledu samotným ve vodě. Ta molekula vody obsahuje stabilní izotopy kyslíku, který se chovají chemicky úplně stejně nebo téměř stejně ale fyzikálně při odparu a kondenzaci mají vlastně jiný potom poměr. Je to taková izotopická destilace, řekněme, odpaří se to z hladiny oceánu, voda, jde to do mraku, tam to skonzenzuje, potom to vysněží na povrch gronského ledovce, ta vločka tam zůstane ležet a když nerostaje, tak časem vlastně se změní ve firn a potom pod velkým tlakem toho firnu nadložního se změní v Let. Takže tam zůstane ten signál a poměr izotopů kyslíku 16 a 18. Mají různou váhu ty molekuly fakt jako na váhu. Dá se to i zvážit na, na atomovou hmotnostní spektrometrii. Tak poměr těch váh v tom gronském ledu ukazuje, nebo říká něco o teplotě. Ale je to složitý, protože tady už jsme viděli v tom jednoduchém modelu, je teplota hladiny oceánu, tam se to vypařilo, je nějaká teplota v mracích, tam to skondenzovalo, a e, jak se ty teploty k sobě vztahují, to není vůbec jednoduchý vztah. Takže že ano, je to zase jenom proxy, ale křížovým vlastně nastavením a těch proxy se dá vlastně dost spolehlivě, domnívám se, rekonstruovat klima v minulosti. Ale má to jeden velký problém, že většina těch proxy je citlivá k Milankovičovým parametrům, hlavně k těm parametrům, který řídí sezonalitu. Protože většina biologických procesů, ale i fyzikálních na planetě, funguje intenzivněji a rychleji v teplých částech roku. Čím víc energie, tím líp to frčí, že jo. Jak odpár, tak nakonec růst rostlin, cokoliv živýho vlastně je na tom závislý. Takže tam je takzvaný bajas, systematický zkreslení těch proxidat směrem na sezonalitu. A to je třeba směrem do našich řád nejčastější kritika vlastně klimatických modelářů a myslím, že oprávněná, který tvrděj, vy to máte bajasovaný, ty vaše data, všecky plošně. nemáte na... data ze zimy prostě. Nemáte prostě data ze zimy, respektive v zimě to funguje všecko pomaleji, tak ta zima je podhodnocená. A Milankovičovi parametry spolehlivě, to o tom není debata, ukazují, že ve středním holocénu, to znamená na vrcholu našeho interglaciálu současného, to nějakých 8000 let až řekněme pět tisíc let před současností, tak Milankovičovo nastavení bylo skutečně na severní polokouli, teda na jižní je to naopak. Na severní polokouli bylo nastavený na vyšší, hlubší sezonalitu. Jo? Takže když my rekonstruujeme teplejší svět, před 6 tisíci lety, než je ten současný, tak námitka je, ano, ale on byl teplejší v létě, ale v zimě byl studenější a kdyby se to zprůměrovalo, což vám ty proxy data neukazují pořádně, tak by jsme možná došli ke stejným hodnotám jako dnes a nebo dokonce dnešek teplejší, což dává smysl, že o CO2 vypuštěný ze fosilního zásobníku, skleníkový efekt těch pár vatů, ale udělalo zásadní rozdíl. Já opravdu nemůžu a nikdo to podle mě na světě nemůže tvrdit. Jak to bylo? Tohle je prostě věda v běhu a opravdu nevíme, nikdo neví. Tady je potřeba si uvědomit, že my se bavíme o něčem, co je totalita tohohle světa, jo? v tom klimatu, na jeho termodynamice vlastně planety se podílí úplně všecko, opravdu úplně všecko, co na tom světě je, s tím má nějakou souvislost. Myslet si, že jako tady věda už jako vlastně ví a skončila a jak říká Greta Thunbergová, poslouchejte vědce, tak to si myslím, že opravdu není dobrá rada. A to říkám jako vědec. Já si myslím, neposlouchejte vědce, nebo takhle, poslouchejte, ale kriticky, kritickým rozumem a poslouchejte stejně vědce jako prostě, řekněme, aktivisty, jako zemědělce, jako programátory, jo, jako všechny musíme poslouchat. Tohle opravdu, tady věda, tady se najednou povyšuje a mě to vadí, mě to opravdu vadí, tady se vlastně věda, věda povyšuje na jakýsi náboženství, na jakýsi vlastně jako no, nový kněžstvo, který tady jako prostě přináší nějakou vědeckou pravdu a politici mají poslouchat. Tomu se ještě dostaneme, si myslím, jako, že to, to mám jako, vlastně já to můžu plynule navázat, já, protože tady se, Tady se prostě v, v minulosti, v posledních pár letech, začalo to už, že v 2015 byly to první velký sucho, tuším, a teď, teď se začalo jako strašit, že jo. A takže 2017, tady mám stejné klima jako v Chorvatsku, jen bez moře a píný, míní expert. Změna klimatu a celková adaptace na ní nás jako společnost bude bolet. I pokud se podaří naplnit pařížskou dohodu, budou epizody sucha pokračovat a narůstat extrémně teplé dny. Ty nesou zdravotní rizika a velkou část populace, pro velkou část populace a samozřejmě značný diskomfort. Proto všichni jezdí do Chorvatska. <laughs> v Chorvatsku je značný diskomfort. Zemědělství vnímáme jako indikátor, jako sektor, kde jsou projevy změny klimatu vidět nejdříve, ne jako ten, který je jediný postižený zemědělství, Když je vedro, tak má mnohem větší úrodu než. než takže jako pro naše zemědělství je to vlastně pozitivní zpráva, že? Samozřejmě, pokud to nepřeschne a je dost vody na závlahu, no, tak je to lepší no, no, pro úrodu. A, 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 tak rozhodně prostě v Itálii mají větší úrodu než u nás, že? To je jako víc zemědělská země než my. Že? a tam je rozhodně větší než u nás, že? A, a, Vlastně, jako ten, ten text je založený na nějaký tady studii lidí z Akademie věd. A vlastně přijde mi, že i já, který jsem naprostý amatér, nebo jako like, tak v tom vidím poměrně zásadní rozpory, když mi někdo tvrdí, že něco k něčemu povede a já prostě objektivně vím, že to vede k pravému opaku, tak je otázka, jakým, jakým smyslem jako jak to vůbec někdo mohl napsat a teda co bylo jeho, o co se vlastně snažil, protože podle mě buď to teda je úplný blázen, anebo má nějaký záměr zvláštní. Mně přijde, když jako teda někdo říká, že větší teplo povede k neúrodě a tady si pak můžeme ukázat na naprosto tvrdých datech, že to je opravdu přesně naopak. Květen. V budoucnu bude potřeba postavit několik nových přehrad, na které se lidé budou moci spolehnout během suchých epizod. 2019. Ještě v roce 2018 jsme si mohli říkat, že na tom se suchem nejsme tak špatně jako v 90. letech, kdy se dovážela voda do řady obcí v cisternách. Nyní už je sucho horší než tehdy, jen se zatím neprojevuje tak extrémně, protože od té doby klesla denní spotřeba vody. To je zajímavé, že tenhle článek vyšel dvakrát v roce 2015 a pak ho recyklovali v roce 2019. Jako byl prakticky úplně stejný text. Červen 2020, co bylo vtipný, to už jako měsíc pršelo a vyšel článek současná sucha epizoda, kterou Česko prochází, a stále nekončí. Je nejhorší za posledních 500 let vyplývá z údajů schromážděných týmem věců z projektu Intersucho. A, a tady u toho bych se vlastně e, zastavil. Jo? To Přesně to jako bláz... To prostě objektivně nebylo. V tu chvíli, kdy oni říkali, že ta epizoda stále trvá, tak epizoda už měsíc netrvala, už, už vlastně jako měsíc pršelo, přičemž oni ten měsíc předtím předvídali, že nebude pršet. Takže někdo, kdo se mi snaží říct, že příštích 100 let to bude úplně v prdeli, jako že všichni umřeme a jako dělá predikci na 100 let a není schopný předpovědět, co bude příští týden, tak tam už jako vidím jistou jako takovou, takový jako nedůvěru, to ve mně řekněme. A plus to v těch lidech zbudilo takový jako bizarní, já mám historiku historku osobní zážitek, když jsme byli někde u Jihlavy v lese a Straš, ale úplně strašné bouřky byly celý ten den. A že v tom lese, tam, tam je tankotrum, my jsme tam na tankotrumu, a tam byly prostě jako dva metry hlub, hluboký lou, jako jámy po, po těch tankách zaplněný vodou, a že opravdu tam člověk se mohl jako Komplet potopit, když si myslel, že tam je a najednou do ní tady jednou kamarádu jste stalo. A, a pak nás stihla taková podruž mračen, že jsme se i v autě museli skovat pod most, aby nám to nerozmlátilo střechu. A já jsem přišel domů, nefungovaly mobilní telefony, protože vy, jako pršelo tak strašně, byla taková bouřka, že jako ne, nefungoval, nebyl signál, podle mě se i kvůli hustotě toho deště mě přišlo, jakože to prostě vypadával signál. A a teď prostě jsem přišel do hospody a, tam, a šel jsem kolem řeky, která byla rozvodněná a kamarád přijdu do hospody a kamarád říká, ah, to je hrozný sucho. A já jsem jako říkal, se Karle zbláznil, že řeka vylitá z břehu a teďka mě málem rozmátěli autokroupy a nefunguje mobil, protože je bouřka. Ne, teď je strašný sucho, když se pojde v lese, tam není žádná voda. A říkám, Karle, já byl teďka v lese a byly tam dva metry hluboký jámy plný vody, jako po kolena bláta tam bylo prostě. A, a, a jakože vlastně to bylo úplně jako vlastně šílený. Že, že jako člověk se může podívat z okna a vidět, že nějaká situace a, su, a má to tak sugerovaný, že vlastně tvrdí pravý opak a on si ještě myslel, že jako blázen jsem já, že jako tomu nevěřím, že věci říkají, tak to tak je vlastně prostě já jsem jako blázen. A... To je zrovna krásný příklad na tu perspektivu. Já si myslím, že tohle platí na různých škálách na časových, na různých měřítkách. To, co popisujete, je nádherná ukázka toho, jak vlastně ta okamžitá perspektiva, že jo, je ten okamžitý zážitek z té obří bouřky, z té rozvodněné řeky je vlastně jako dominantní v tom vlastně v té percepci, v tom myšlení. Jak to vnímáte v tu chvíli, že jo? Což ale neznamená, že není sucho, že jo? Sucho se definuje, ten člověk třeba měl vyschlou studnu a ta bouřka mu tu studnu samozřejmě nedoplní. Leda mi mu to tam vrklo vrchem, že jo. Ale jako tu spodní vodu, to nějakou dobu trvá. Jo? Čili to je podle mě hlavně střetnutí dvou časových perspektiv. A tohle se děje na různých škálách, na různých úrovních, proto je ta paleoekologie po mém soudu důležitá, protože ona právě rozšiřuje tu perspektivu. Ona nám říká, jestli těch 100 let oteplování, který třeba zažíváme, je bezprecedentní z hlediska, řekněme, řádově delšího času. A to potom je strašně důležitý, protože my, když se tady bavíme o takzvaných mitigacích, jo, nemluvím o adaptacích, jak se tomu přizpůsobit nějakýmu dění, ale tomu, že by někdo to chtěl opravdu zastavit jo, a zvrátit to oteplování tím, že třeba se úplně změní ekonomiku nebo třeba, řekněme, zruší se kapitalismus, jo, což je jako levice by samozřejmě velmi ráda s tím, s tím klimatem spláchla především ten kapitalismus, tak je potřeba se na to podívat prostě z delší perspektivy. Ono se říká, a to, to si myslím je mainstreamový názor určitě, že je, to uh, oteplová a je, dává to smysl i jako logickým vlastně selským rozumem, že to oteplování zvyšuje extrémy. Logicky, protože oteplování znamená víc energie do systému. Když do toho systému naleju víc energie, tak se mi potom dějou jako dramatičtější věci. To znamená, udělá se boušková oblačnost tom konvekčním prouděním ze zahřátý země, že jo, která je navíc, řekněme, suchá a odlesněná, tak se prostě udělá hřib v podstatě toho bouřkového mraku a pak se to vlastně vyprší naraz, v jedné vlastně bouřce a vznikne skočná povodeň, že jo, kterou jste zažil, ale nemusí to vůbec nic udělat s ročníma průměrnýma srážkama, od kterých se zase odvíjí, řekněme, podzemní voda a v jakým je ta, jak, jak ta hladina její je potom vysoko, jo. čili to, jsou, to je střetnutí vlastně různých měřítek a to oteplování teď, ale kdykoliv určitě v minulosti zvyšuje vlastně rozdíly, nebo jak si um, vnáší do toho systému chaos. Když máte třeba hrnec s vodou, zahříváte ho, tak nejdřív je tam laminární proudění, to je předvídatelný, modelovatelný, že jo, to prostě je v zásadě jednoduchý systém, ale jakmile ty energie už je tam moc, tak to začne turbulentně se chovat a to je naprosto nepředvídatelný, naprosto nemodelovatelný, jak si z principu. To je prostě principiálně Systém, který není předvídatelný. Já se obávám, že zemská atmosféra se chová podobně, natož pak celá planeta, když se bavíme o těchto jevech, tak se opravdu chová stejným způsobem, jako turbulentní děje v tom, v tom hrnci. Je to velmi těžko předvídatelný a ty modely, které to modelují, jsou to nejnáročnější na výpočet, co vůbec jako vlastně na světě existuje a přesto si myslím, že se jako můžou velmi snadno zmílit. Nakonec jak, jako se mílejí trochu jiný modely na předpověď počasí. Vidíme, že čím jsou ty modely jako e, složitější a, a přeparametrizovanější, tím hůř to jakoby funguje. Je to jo, Ty předpovědi dnes nejsou lepší, než byly, já nevím, před 30 lety. Jsou buď to stejný anebo nebo mírně horší, jo, když se analyzuje vlastně zpětně úspěšného předpovědí. Jo, jo. Jo. Takže já si myslím, my se prostě fakt pohybujeme v takovém světě, světě, který je v zásadě otevřený, nepředvídatelný a to nemluvím ještě o bílejch labutích, jo, o vlastně um, um, situaci, kdy do toho vpadne něco úplně nového, co tady nikdy nebylo. Nakonec teď máme teda krásnej v úvozovkách, strešlivej příklad, že jo, z, z, z 24. února letošního roku, kdy se v podstatě, já si to myslím, změnil svět. leco co se změnilo asi, aniž si to ještě dokážeme vůbec uvědomit v tom světě a možná, že to, o čem se bavíme, brzo vlastně bude strašlivě jako nezajímavý a v zásadě takový, jako hmm, budeme na to nostalgicky vzpomínat, jako na dobu, kdy se řešili takovýhle věci. A zase na druhou stranu třeba to globální oteplování v té nukleární zimě nám trošku pomůže, bude o víc, o <laughs> Ale... A to je, narážíte, já vím, že je to vtip, ale jako, jako, vážně, ono samozřejmě ani to oteplování, i kdyby nakrásně bylo do roku 2050 o 3 stupně v těch scénářích jako dost už, řekněme, extrémních, tak, tak to není jako jenom špatně. Problém je s tou rychlostí. Jo? Skutečně ta rychlost toho současného oteplování není malá. V horocéně měřítku je velmi jako rychlá ne, řekl bych bezprecedentně, ale jako na té horní hraně. A z minulosti víme, že když se takhle rychle oteplovalo, že to některé druhy nestíhaly, nejen druhy, celý společenstva. A fakt docházelo k lokálním vymíráním. Ne, jako že by druh vymřel na celé planetě, ale jako lokálně tam epizody vymírání sledujeme. Takže skutečně ta rychlost je problém, ale ty absolutní hodnoty, jak říkáte, prostě uh, bude uh, jako uh, bude víc potravin, že jo, celý ty úrodné půdy středních a severních šířek se najednou otevřou, prostě produkci obilí a bude to prostě z hlediska teda aspoň lidstva jedině dobře, jo. ale a další a další, e, jako víc lidí zemře, to je takový klasický popíračský uvozovkách, že narrativ, že víc lidí umře e, zmrznutím než vedrem, takže když se oteplí, tak to bude lepší, protože méně lidí zmrzne, víc teda lidí zemře vedrem, ale, ale v, jako celkově to bude pozitivní bilance jako pro nás, jo. a tak dál a těch, těch, těch jako příkladů je hodně, já vím, že jsou trošku přitažený za vlasy, ale, ale v zásadě uh, oteplování není nutně jenom špatně. A druhá věc, teda vlastně. Uh, já jsem někde zase do historie přednášce. přednášce, ne, ne, možná v tom článku, že. V těch jako tropických, nebo v tom pásmu okolo rovníků, kde je to největší teplo, že tam ty extrémy, ty výkyvy nejsou tak velký, že tam se to tím, globál, tam se to tím oteplováním jako vlastně nezhoršuje tolik, že se to zhoršuje na těch chladnějších pólech. Je to, je to, tak? Ano, ano, přesně tak. To, je, to tak je a hlavně na severu. Ten jižní polokoule je stabilnější celkově. tam teďka tam naopak let narůstá. ano. Vlastně. ano, i když s tím narůstáním ledem je to zase složitý, protože let může narůstá stát ze dvou důvodů. Buď to, že se ochlazuje, anebo je účinnější transport vody páry teda z teplého oceánu na, na, studený póly. Ten důvod je spíš ten druhý. Jo? Čili zahřátej oceán, ale póly furt dost studený, to je průměrná roční teplota pod nulou, takže vlastně ten transport je účinnější a let jakoby narůstá a, a, na okrajích se nás třeba v Gronsku taje a v Antarktidě láme že jo, do těch ker, ale i Jižní polokole, tím, jak má hodně oceánu a ten cirkum antarktický, vlastně proud, který to stabilizuje, tak se otepluje málo. Rovníkové oblasti málo se oteplují a nejdramatičtější je to rozhodně na Takže severu. Když, a dá se jako říct, říct, že teda, když u nás se, kdyby se u nás vedla teplota o 5 stupňů, tak sahaře se zvedne o jeden. Třeba, jako, nebo jako, dá se to takhle jako nějak definovat. Teď úplně nevím přesně ty čísla, ale rámcově, jo, myslím, že rámcově, rámcově to tak bude. Um problém má třeba Kilimanjaro, že jo, kde ten ledovec, nebo Ruvenzory v Africe, kde ten ledovec opravdu už skoro rostal, a e, jsou to jednotlivý hory, které čnějí nad, vlastně, nad ty tropické pralesy a, a ty další pásma a jsou to malí ostrovy, třeba afromontání ekosystém je dneska jeden z nejohroženějších, protože tím, jak se sunou ty níže položené teplomilnější ekosystémy nahoru, tak ta špička té hory je opravdu malička a už se to dostává vlastně na únosnou nebo skoro pod únosnou hladinu, kdy vlastně tam možná nebo pravděpodobně už začalo vlastně vymírání těch endemických, to znamená jenom tam žijících organismů, protože zkrátka ten ostrov se jim zmenšuje a nakonec to šestý vymírání není nic jiného, než de facto extrapolace Právě tohohle vztahu, jo? species area relationship, to znamená uh, určitý ostrov, uh, jako je třeba příklad toho afromontálního ostrova na Kilimanžáru. Tam jsou takový ty krásné, veliké um, uh, rostliny, že jo, ty. ty tryšce a tak dál, tak ten, když se zmenšuje, tak čím menší ostrov, tím míň unese druhů. Jo? Takže skutečně takhle se vypo, to dává smysl, takže když se fragmentuje třeba amazonský prales do malých kousíčků, tak samozřejmě spíš teda něco vymře, než že by se e, a je to, to, je, to teda je to tak, e, že ten ledovec tam je jak dlouho, protože tady se často jako říká, a mám pocit, ale je to spíš takový jako pocit, než úplně, že bych to nějak zkoumal, že vlastně se často říká, že někde něco prostě mizí a už to tam nikdy nebude a vlastně je to tam milion let, ale ona to jako není většin, často pravda, jo? že třeba i některý alpský ledovce tam nebyly, já nevím, tisíc let zpátky tam třeba nebyli vůbec, jo? nebo je, je to tak? Jako třeba to Kilimanjaro, jak může být starý ten... Problém s horskými ledovcemi je, že tečou, takže se vám tam ten starý led nezachová, on časem steče dolů mechanicky. Ale dá se to zkoumat na základě morén a nějakých sedimentů a zrovna Kilimanjaro je jistý, že ve středním holocénu zhruba před pět tisíci lety bylo holý, bylo bez ledovce. Čili ten ledovec pochází z takzvaného neoglaciálu, čili v podstatě jako um, um, říká se tomu někdy, je to trošku uší časově, ještě okno, ale malá doba ledová, tak to je v podstatě z téhle doby. Ono je vůbec, jak jsme mluvili o těch proxy a že jsou vlastně, uh, že jsou ovlivněný těmi sezónními trendy, tak ně Některé data ukazují, že ten problém nebude tak horký a že skutečně, skutečně byl střední holocen teplejší než je dnešek, což teda popírá spousta, řekněme, klimaalarmistů, mezi který patří teda jako většina vědců. Tisíc let? Můžu ano, zhruba kával. tak. Takže přesně tak. Na Klimanžáru ten ledovec nebyl. A to je důkazem toho, že asi tam teda v těch zeměpisných křížkách v Americe bylo větší teplo. Otázka je, jak to bylo třeba u nás, ale třeba se srážkama. Jsou vojen ložek, nedávno zemřelý fakt jako geniální český přírodovědec, tak objevil v jeskyních takzvaný pěnitce, to je zvláštní sediment který tam mohl vznikat jedině za podmínek, že bylo tak vlhko, že jeskyně, které jsou dneska suché, vnitřky jeskyn, v českém krase nebo moravském, tak byly celý vlastně promočený vodou. Jo? Čili ta spodní voda musela cirkulovat mnohem intenzivněji, takže se jinak by se tam ten pěnitec nevytvořil. Ten opravdu vzniká tak, že vám úplně ty jeskyně uvnitř prostě kape všude ze stropu a vzniká taková tvarohovitá hmota, která dnes vzniká jenom v několika málo jeskyních, které právě jsou takhle promočený. A vojen ložek zjistil, že skoro v každé jeskyni ve středním holocénu to bylo. To znamená, to není už úplně klasická proxy, to je opravdu komplexní poměrně vlastně nález, který ale ukazuje celkem jednoznačně, že to vlhko bylo mnohem větší tehdy než je dnes. Ale tam se tomu nedivíme, to, to nakonec vyplývá z těch Milankovičových parametrů, jak se vyvíjejí, že takhle by to mělo být. V té vaší přednášce já jsem, mě zaujala strašně jedna věc. Vy jste vlastně argumentoval, pokud se nepletu teda, že dneska máme těch třeba meteorologických stanic jako miliony, nevím, tisíce třeba. Hmm. A měřej pořád. Takže máme jako naprosto komplexní data o tom, co se každou pomalu hodinu děje na celém světě. A že je vlastně špatně srovnávat to s datama, že před 100 000 lety, kdy máme těch vzorků jako 10 z rozmezí několika let, plus, minus autobus, protože vlastně nejsme schopni přesně už jako identifikovat, jestli to je 99 tisíc, 998 nebo 102 tisíc, nebo něco takového, nebo teda možná to už říkat. A, a tím pádem, že vlastně ty data jsou nejenom, že jsou proxy, to znamená, že i ten vlastně ty suky jsou vlastně nepřesný, protože to je taky, je tam takovýhle rozpal, tak to bylo asi 37,5 mm. nebo 30 až 40, já nevím, jak, jak to přesně, ale že prostě ty data jsou teda vlastně strašně jich málo na to, aby se to ne, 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 porovnávat a, a to, to, byl poměrně jako zajímavý argument, který tam zazněl, že vlastně z toho se dá velmi těžko extrapolovat, dělat nějaký dalekosáhlý důsledky. Jako. On to není takhle. Tenhle argument, ano, ten, ten jsem tam skutečně používal, ale snad to nevyznělo, že by to měl být nějaký jako fakt principiální argument. To není. To spíš jenom jako zvyšuje ty nejistoty, jo? Jako je, věřím a nakonec dává to tak jako smysl i zase jak bych evidentní, že nějak se prostě ty proxidata k těm jako vlastně kýženým parametrům vztahují, ale jenom ty nejistoty můžou být velký a čím víc těch proxidat, tím si ty zóny těch nejistot zužujeme, ale stejně jsou furt veliký. Jenže ty klimatické měření mají podobný problém. Jo? To, to jsou taky bodové data, ty stanice se všelijak stěhují, někdy se ocitnou v tepelném ostrovu města nebo tepelném ostrovu lesa, který byl mezi tím vykácený, i když tam ta stanice zůstala. Takže zase jsou tam ty nekonzistence, ale není to jako principiální problém, je to jenom problém e, s tou spolehlivostí. A vzájemnou převoditelností. Dneska, že jo, třeba už nově se měří združit vlastně vyzařování atmosféry tepelný, takže to je zase úplně jiná kategorie dát, jo. Takže převádět je mezi sebou je fakt velký problém a je to zase otázka na modelování, jo? Ale principiálně budiš, jo. Já jenom prostě bych, jako tam v té přednášce jsem vlastně napadal způsob, jakým se nekritický způsoby, kterým má se s těma datama zachází, že se to právě dobře, jako ne, ne vlastně nepřevádí, ne vzájemně nedělají se prostě, nepracuje se s těma nejistotama. Já jsem tam zrovna ukazoval příklady, kdy někdo veme tu proxy křivku nějakou a jenom na to napojí, aniž to přizná třeba dokonce ta naměřená data z klimatických stanic, že jo, jedna z nejstarších je v Praze, v Klementíně, takže třeba s těma dle. Jo a to, takže spíš řekněme, tam se napadal kvalitu té vědy, která se někdy, a teď nemluvím o nějakých popularizacích, dokonce v některých vědeckých článcích se s tím zachází takhle prostě jako, řekl bych, zhovadilým způsobem s těma datama. Já tady mám poznámku zkušenosti na tohle téma, kde... No, kde... Někdo mi psal, že vlastně v Klementínu je to nejstar, jako nejsouvislejší měření tady pomalu ve střední Evropě, je to od roku 1780 nějaký takový ne, dat, no. datum, takže no, jako víc jak, já nevím, 300 let. Ono se tam měřilo, když už když to založili jezuiti, že jo, ale nejsou souvislí, ale myslím, že tak nějak 1780 a je to celý je A já to já jsem si s těma datama, jako když, tenkrát byl někdy v červnu, byl, byl extrémně teplý června, bylo to 2015 a 2018, bylo fakt jako vedro. já jsem opravdu prošel komplet těch... Do toho roku 1780 jsem se díval, jestli někdy byl tak teplý červen. A ono je to poměrně těžké, protože člověk musí hledat fakt ty extrémy. To znamená, že každý den, den je nějaká teplota. A, může, a teď jako jestli těch teplých dnů v tom měsíci, jako to, že bylo jednou 40 v červnu. Budiš, ale když se to jako dělo 14 dní v kuse, tak jsem koukal, jestli se to dělo někdy v minulosti. A překvapilo mě, že vlastně třeba ty teploty byly někdy jednorázově horší třeba, ale nikdy nebyly opravdu třeba tři neděle v kuse. Takže to, jsem si dal tu práci a říkal hmm. jsem si, jo sakra, na to možná něco bude teda. Jako, teď je fakt jako tep, nejteplejší červen za tu dobu, co to Clementino měřilo. Hmm. Pak jsem si jel, na druhou stranu začal říkat, no jo, ale na druhou stranu my teďka máme Žeho. Vltava je díky kaskádě Vltavský teplejší a to tak, že přestala zamrzat. Nepřestala zamrzat kvůli globálnímu oteplování, přestala zamrzat, protože se ohřeje ta voda v přehradě nad ní, nahoře a prostě do, do, Prahy už teče teplá. Plus je teda hlubší ta voda a v, v, všechno možný, no, Voda je nejtěžší, když má 4 stupně, takže klesne dolů a z toho spodku se to vypouští, takže de facto se neustále pouští 4 stupňová voda, a je léto nebo zima. Jo? No, takže to je jedna věc, že vlastně kolem toho Klementína teče teplejší řeka, což si nějaký vliv na to mít bude, plus tam projede, já nevím, tisíce aut denně, který jako zase vyprodukuje nějaký teplo, plus teda je okolo toho ta Praha, která tam okolo toho předtím nebyla, na druhou stranu není takový možná smog, jako byl i v tom středověku, kde teda, nebo v, v novověku už, ale kdy prostě všechny ty baráky kouřily. Ale našel jsem na to studii, to mě jako překvapilo, našel jsem studii, kde to někdo zkoumal, jestli teda nad Klementínem je nebo není teplý ostrov. Porovnával to s nějakýma stanicema, ze kterých máme měření v minulosti. A zjistil, že není. Jako tvrzení bylo, že není. Že teda Klementinu opravdu ty teploty jsou jako E, dokonce se tam, ten teploměr se od někud někam přemístil teda, hmm. jakože že vlastně měli teploměr dole ve okně na nádvoří a přemístili ho na věž do třetího batera. nebo něco takového. To jsem si říkal, jak sakra, to přece musí mít nějaký vliv, ale, ale prej ne. E, to, což se mi přišlo zajímavý, teda jenom e, pro diváky, že možná to někdo někdo... Ale vlastně mě někdo tam psal, já jsem to někde rozebíral na internetu a někdo to psal, ale že vlastně to Clementinum začalo měřit v době, kdy se výrazně ochladilo, že v do, vlastně v, ka, v, době Karle, v době předtím se vlastně bylo výrazně teplej, a že jo, tohle, až vlastně se pak ochladilo a byla nějaká ta malá doba ledová a vlastně oni začali měřit v době, kdy to zase začalo stoupat. Takže jako, je by přirozený, že se teď dostáváme na ty teploty, které byly možná předtím. Mm. Jo, a jo, je přesně, to je různážitý. To to je ano, já si myslím, že ten tepelný ostrov není až tak horký v tom Klementínu, tom protože ono už to bylo jako plně uzavřené město, když ta řada začíná, takže to si myslím, že je největší vliv, že ostatní vlivy, ty auta nebo a řeka z Přehrad, že, že tak silný nebude, takže ono celkem to, řekl bych, ten charakter drží, ale přesně jak říkáte, jo, všechny ty řady klimatický, i ty nejdelší, začínají vlastně uprostřed tý takzvané malý doby ledové. Což je v rámci holocénu za posledních uh, 10-11 tisíc let prokazatelně na základě teda všech proxidat, protože jiný nemáme za tak dlouhou dobu, tak je nejchladnější v období celého vlastně postglaciálu. Zase to vysvětluje dost Milankovič, i když ty fluktuace staletí, o kterých tady nejvíc jde, Milankovičem vysvětlitelný nejsou a vlastně pořádně nevíme, co to působí, ale fluktuje to, jo, to jsou známí, že jo, keltský klimatický optimum, pak keltský pessim, kdy zanikla keltská civilizace, římský optimum, že jo, kdy Řím dosahoval že jo, za, za Cezara vlastně, vlastně, byl nej, největší za celou historii a tak dál. Pak je to středověký optimum za Karla IV. už to šlo dolů. Před Karlem IV. to je 10. 11. století a nejteplejší to vikingové osídlili Grónsko až Ameriku, že jo, a víno se šířilo daleko jako na sever za Karla IV., to byla taková dílčí jenom krátká epizodka a pak to šlo teda jako v ostře dolů a právě konec 18. století a celý 19. století je vrchol té malý doby ledový. To znamená, bylo nejchladněji. To opravdu ledovce v Alpách válcovali celý vesnice, jak se prostě rozrůstali, tak opravdu to, se dneska Jo, vesnice, to jsou fotky, to je doba, že už jsou fotky, to jsou úžasné fotky, jak tam prostě ten let úplně bagruje, bagruje domy. Jo, a takže my všechno jako vidíme v kontrastu s touhle, s tou nejchladnější dobou holocénu, takže se nám to zdá extrémní, ale třeba do dneška se diskutuje a není to vůbec jasný, jestli středověký klimatický optimum, to znamená, když vznikal Český stát za prvních přemyslovců, kdy bylo opravdu teplo, jestli je, bylo stejně teplý jako dnešek, anebo třeba bylo chladnější, nebo dokonce teplejší, jo, ale v rámci těch nejistot, které který umožňují proxy data, tehdy máme především proxy, protože máme sice nějaký písemný záznamy, ale to jsou vždycky takový záznamy typu, já nevím, letos byla velká neúroda, hlad a já nevím, kobylky, třeba sarančata, že jo, kobylky vletěly na Moravu a něco sežrali, jo, což je proxy pro teplotu, jako ne, že ne. A tak já jsem četl ale... ty záznamy, teda, že vás přišu, uh, že opravdu říkali, že jako nepršelo, já nevím, 300 dní v kuse. Třeba. Tak, no. tak to zase úplně není takový jako abstraktní, to jako opravdu, když to řeknou, no minimálně na tom místě jednou samozřejmě, to je jako pravda. No ale pokud je to starý záznam, no tak se to musí filtrovat, když tam napsali 300 dní, tak to jako... Jestli to neznamená nějaký náboženství. Právě, právě, přesně, jo. To je samozřejmě těžký, ale třeba brázda s kotizou, dva vlastně nějaký paleoklim, nebo mám historický klimatologové, všechno tohle z českých zemí sebrali v takhle knize. Tam je to vlastně. Spousta... výpisku, takže těch příkladů je fakt jako hodně. A ukazuje se, že ta středověký optimum opravdu bylo teplý. No a pak počínaje teda vlastně Karlem IV. to šlo jako vlastně do chladna. No a pak máte tu dobu, že o 30 letá válka a později. To jsou vždycky tak nějak docela dobře koreluje s těma opravdu chladnýma dobama, že nebo ty velký hladomory. A to je zajímavý to možná jako teda jenom asi vím, kam tak to možná říct jako víc explicitně, že vlastně to není tak, že no ten, ten vztah tý toho pádu té civilizace vlastně souvisí s tím, že třeba nebylo co jíst. Jakože ta říše rozkvétala, byla nějak bohatá a pak najednou přišlo v období, kde byla špatná úroda, byla špatná jako opakovaně. Najednou ty suroviny, co oni měli k dispozici, primárně jídlo třeba, že co měli k dispozici, tak přestali dostačovat a to znamenalo nějaký politický rozvrat, že ten panovník, který do té doby vlastně to bylo všechno super, tak najednou nebyl schopný ty lidi jako nakrmit, takže začaly nějaký rozbroje, války, nepokoje a lidí ubilo a, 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 pak najednou začalo teplo a se šli mi dobře. Byly otázky, jestli v skutečnosti nestupujeme do takové fáze teďka, že nedostatek jídla už vypadá, že, že bude taky. S tímhle je to složitý, protože samozřejmě jako ty turbulence společenský jsou startovaný často v hlavách lidí, že nějaký blázen si něco usmyslí a, a, a když se to pak potká, teď máme právě typickou, není možná náhoda, že že vlastně se, se, ty průšvihy takhle kumulují, jo, prostě COVID-19, um, předtím, že jo, historie s globálním otepl, když teda menují takový ty opravdu mediálně silný uh, témata, um, teď, teď, válka na Ukrajině, jo, jako teda vstupujeme do nějakého období chaotického a průšvihového a má, jak, si, jak se říká, čert kadína větší hromadu, prostě ono má tendenci se to jako potom ty průšvihy přitahovat a kumulovat a to skutečně v minulosti mohlo vést k pádu dokonce i těch civilizací. To jako otázka je, do jaký míry tohle je spolehlivý, ale zdá se z historie, že skutečně jakmile se toho dělo moc takových těchto velkých průšvihů, že vlastně to ty civilizace často neustály a mohlo jít vlastně jenom o koincidence, ale prostě... Já jsem tady před váma měl Miroslava Bartu, ten o tom napsal knížku a tam tyhle ty věci rozebírá a ve skutečnosti ty korelace nebo ty, ty, souvislosti toho jsou jako fakt jako fascinující. To, co, to, co, jako, jak, jak, se to dělo a ve s tím přijde to naprosto dá smysl. Ano, ale, zpátky, ale zpátky. k tomu Mirkovi Bartovi, jo, my jsme spolu vlastně začínali s těma dle úvahama. V roce 2007 jsme měli takový vlastně na to seminář velký, z čeho vznikla knížka, něco překrásného se končí, bylo to před Lehman Brothers 2008, takže vlastně ještě předtím, než tady ta první vlastně signál, že je něco jako v nepořádku, se objevil, ale problém je v tom, jak se říká historie učitelka jako současnosti, ono je to těžký, ono vždycky je to tak nějak jinak poskládaný, hrozně těžko se z toho bere poučení, ale zrovna jeden z těch Bartových principů si myslím, že je docela spolehlivý. to jsou ty, jako on tomu říká potom teorie přerušování v což je převzatý z biologie, z paleontologie, ale de facto říká trošku teda jinak než to říkal ten, ty, ty, ty původní autoři, že jakmile začne prostě něco jako v nějakým systému se kumulovat právě ty jako problémy, tak opravdu je vidět na tom, že ten systém jako celek má problém a směř, může směřovat a pravděpodobně směřuje k nějakému kolapsu. A když se podíváme vlastně na dnešek, tak těch problémů je najednou všude tolik, že opravdu je to napováženou, že, že se něco asi děje jako mm, opravdu. Jo, já, no, já jsem takový z... dějiný pesimista, <laughs> tak to tady radši nebudu rozvíjet. Zpátky teda. k teplu. <laughs> Vlastně mě fascinuje to, že. Nebo takhle. Když jsme se bavili o té minulosti. Já, já tady zase možná bych se odkázal na to, na tu pětisetletý sucho, i když teda mě to takový vdě, vděčný... Vděčný téma trochu, e, protože to byl podle mě jako fatální omyl těch lidí, co to predikovali, nebo jako podle... No to sucho bylo ale hrozný, že jo, to sucho bylo hrozný, pomřeli ale, nám jsem, lesy. Ale ne, nedopadla ta predikce jako do budoucna, už jako tři roky, jako to oni předvídali, že to Je bude pravda, tak ale ono ideál, stačilo že? se podívat, já jsem takhle jednou čekal na kamaráda, když jsme jeli, měl jsem tam kolo, že jo, svýho favorita, na kterým jezdím a on na sraz přicházel, tak jsem se nudil, tak jsem viděl vyvěšenou na, na Výtoni, tam je taková ta stará vodárenská věž s hodinama a tam byl vyvěšený jenom tabulka průtoků Vltavy na tom vodo, vodočtu, co tam je, přímo na tom místě. Tak jsem se na to podíval, no tam byl normálně nádherný 11-letý cyklus, prostě úžasný jedenáctiletý cyklus a e, já jsem koukal a bylo to v roce 2018, tak jsem Říkal paráda, takže v roce 2020 přestane sucho a obrátí se to zase, že budou rizika povodní a bude vody moc. A normálně za dobu toho měření tam to bylo někdy od 70. let dokonalej cyklus. Takže pod tímhle dojmem jsem potom nějak se setkal s jedním, s jedním parlamentním poslancem, s kterým jsem se vsadil o láhev visky, že, že, že v roce 20 to sucho přejde a on říkal, jak to můžeš vědět tohle, prosím tě. Já jsem říkal, jednoduše, no tak některé věci prostě fungují harmonicky. Tady prostě 11 cyklus, sluneční aktivity, tohle to do velké míry řídí, sice netuším proč, nikdo to netuší, ale prostě je tam podezřelá korelace, já tu korelaci znám vlastně za celý holocen v těch letokruhových řadách třeba. A platí to teda ty 11, já tady no, mám to graf, platí, to by, by fakt check. Ne. ne teď, ale ten graf tam potom dáme, mám ho tady v tom dokumentu. To vymyslel bratránek se jmenuje. Jako ne, to, se jmenuje on se jmenuje bratránek. A tady mám graf. A, a to Před rokem 65 zpracoval bratránek předpověď výskytu maxim a minim průměrných ročních průtoků vltavy v Praze podle postupů, v kterém se používaly časové vazby mezi průběhem počtu slunečních skvrn a výskytem extrému ročních průměrných průtoků. Obrázek ukazuje, že jeho předpověď byla úspěšná. Při pokusech o další aplikace jim navrženého postupu jsme sledali, že předpokládané časové relace se dlouhodobě nezachovávají. Nicméně tady je prostě zeleně je průtok Vltavy a modře je počet slunečních skvrn. A v pár letech se jako odlišuje, ale principiálně, vy to vidíte tady, že jo, tak to prostě sedí. A nevím, jestli to je teda 11 letý cyklus a tadyhle 91, 25, ano, je to, je to, to, je to, to opojí, ten ano. 80, ne, to je 68 až 80. To je ten cyklus sluneční aktivity, který je zhruba 11 -letej. Tady to je možná další teda. No, ale každopádně ten průtok Vltavy mu tam sedí úplně, jako v zásadě docela perfektně. A, ale chtěl jsem se vlastně zeptat na to, když oni tady teda říkali o tom 50 letém suchu, a to právě mně to přijde jako vlastně, proto že jsem vůči tomu takový negativní, řekněme. Oni vlastně řekli, že sucho je dílem změny klimatu, podobné počasí se v budoucnu stane standardem, v roce 2020 bude díky tomu suchu příšerná úroda vodní zdroje jsou vyčerpané a hned tak se neobnoví. A říkali, že se neobnoví v řádu let, což je podstatný teda. Je potřeba stavět přehrady, hodně přehrad, a, a, že je to teda 500 let sucho. A já jsem se podíval na, na to, jaký bylo ve skutečnosti sucho v rámci posledních 200 let. A už v tom 20. století byly asi tři sucha, které byly jako takový, že v labi nebyla voda. A teď jako v labi byla voda. Docela dost na to, jako, že by teda... A plus jako další věci. Tam, a, to, a z toho máme jako fakt, že prostě řekli, že třeba od května do srpna jako opravdu v celé republice nepršelo ani jednou. Jo? A pak teda v Labě nebyla voda. A teď jsem říkal, jak někdo může říct, kdo jako, se tím profesionálně zabývá, že je 50 letý sucho, když před jako 50 lety bylo Třikrát větší, prostě. Takže jako maximálně 50 letý sucho, teda logicky. A, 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 a to je to je jedna věc. A druhá věc, teda, je v zkušenosti na, na, o tom Karlo IV. Uh, a nebo, no nevím, jestli na to chcete teda reagovat, ve Já... Ne, tak jenom jsem chtěl zase poznamenat. Poslouchejte vědce, ale opatrně a, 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 a přemýšlejte o tom, že jednak věci nemluví jedním hlasem. A uh, taky prostě funguje davovost i ve vědě, že jo, ve vědě je mainstream, jo, ale. Uh, v Zároveň tam funguje nějaký recenzní řízení, docela dobře ještě, takže vždycky v té vědě je dobré opravdu číst jako dobrý články z dobrých časopisů, kde je jistota, že to bylo dobře recenzovaný, ale ani to není záruka toho, jako že to je není to ta pravda, jak by někdo chtěl, že vědci nám říkají pravdu a politici lžou, protože samozřejmě i recenzenti jsou konformní a a omezený, jako ostatně všichni lidi jsme nějakým způsobem omezený. Takže to jenom k tomu, no, prostě jako je, je spousta důvodů, proč věci třeba najíždějí na tuhlenstu, na alarmistickou strunu, jo. Přičemž já jim jako nechci, nechci tím říct, že jsou to nějaký důvody jako nečestný, jo. Toto fakt nemusí být, krásně tady zrovna jsem čet nedávno Milana Kunderu a to se týká právě tohohle problému, mě to vlastně strašně oslovil. On to ten Kundera jako dokonce, je to pro ně asi hodně důležitý, protože on to vlastně opakuje jo, ve dvou odstavcích po sobě a mně to připadá krásný, protože to je právě o tom, o čem se teď bavíme. Vlastně je o těch věcích, o těch důvodech, proč vznikají ideologie a ve vědě taky, jako vznikají ideologie, jako všude. Jo, ale ne, já bych to tak ne, ne, neřekl a nenapsal, jako to napsal tady ten Kundera v tom nedávno vydaném v češtině románu Nevědění. Je to teda z románu, takže je to uvozený teda jakýmsi návazností naději. Josef si vzpomněl na svou velice starou myšlenku, kterou tehdy považoval za kacířskou. Být stoupencem komunismu, je to o komunismu, být stoupencem komunismu nemá nic společného s Marxem a s jeho teoriemi. Doba pouze nabídla lidem příležitost naplnit své nejrůznější psychické potřeby. Potřebu ukázat se jako nonkonformista se nám sem hodí. Nebo potřebu poslouchat, nebo potřebu potrestat ty zlé, nebo potřebu být užitečný, nebo potřebu jít stříc z budoucnosti s mladými, to je velmi často u věců, který stárnou, tak tohle pozoruju, nebo potřebu mít kolem sebe velkou rodinu. Jo? A je to asi v pro něj důležitý, protože on vlastně to pak zajímavě zrcadlově jako opakuje. Jo? Pes v dobré náladě štěkal a Jozef si řekl. Lidi dnes opouštějí komunismus ne, protože jejich smýšlení se změnilo, utrpělo šok, ale protože komunismus už nedává příležitost ukázat se jako nonkonformista, ani poslouchat, ani potrestat ty zlé, ani být užitečný, ani jít stříc budoucnosti s mladými, ani mít kolem sebe velkou rodinu. Komunistické přesvědčení už neodpovídá žádné potřebě. Já si myslím, že i v té vědě to, jsou... To je jako prostě fakt vynikají, vynikající ve Ještě před uh, Bartou tady byl Hešel a s ním jsme vlastně tohle řešili taky, proč se lidi chovají takhle stádně. Uh, čím to jako je, že se vlastně chovají iracionálně, že jako, že jako vlastně inteligentní člověk třeba se chová jako naprosto iracionálně a... A vlastně mě to zajímalo a je to strašně zajímavý a já bych se k tomu vrátil a ty mě to tady fakt čekr mě to připomene, jakmile od toho, od driftu, od příš, příští otázkou, abych se k tomuhle vrátil, k tomuhle tématu, ty vědy, jako bajasů ty vědy, řekněme. Protože já tady mám dvě vlastně bias vědy a ještě mi připomeň tvíkování dat. To, to je další <slouch> minový pole možná trochu. Ale k to zpátky tomu Karlu týmu. Když, jestliže teda tady bylo v nějaký poměrně... By the way, ochutnejte ten rum. Už, už to, Já, ochutnal, no. Už jsem, uh, pěn jako tady kambodžský kambočský rum. Z dramu, kde se můžete asi koupit, doufám. A jako je výborný. A rum z, Kambo z Kambodži v kotlích, uh, uvařený z 18. století, francouzských, v amerických sudech, mají to tady krásně napsané na tom, a je fakt dobrý. Dělají i pepřový rum, a to je teda ještě jako naprosto bizár, je to výborný. A to už jsem skoro vypracoval. Každopádně, když, jestliže v nějakým vlastně nedávný minulosti, brá, brá, jako v řádech stovek let, Tady bylo takový teplo, že prostě se teda v Gronsku byla úroda a žili tam lidi mnohem více než dneska a vlastně na Islandu to samý a tak jako otázka je, jestliže říkáme, že když dneska stoupne teplota, roztajou ledovce, stoupne oceán, máme změřený, že teda ten oceán tehdy byl stouplej, protože ta teplota zjevně teda byla možná ještě větší než dneska, nebo jako je tohle nějak proskoumaný? Je to, ono se to hrozně špatně zkoumá protože um, i pevně se tak se hejbe že jo tektonika Prostě hejbe, někde se vrásní, pohoří, takže i, i, i pobřeží se zvedají, potom se to někdy hejbe dost chaoticky, takže změřit vlastně výšku hladiny oceánů v minulosti jde strašně špatně. Nejlíp se to měří v tropických oceánech na korálových útesech, protože korály určitýho druhu rostou jen v určitý hloubce. Takže vlastně paleo záznam proxy pro hladinu oceánů je na těch korálech, ale bohužel tam ty rozpětí Hloubek jsou spíš v řádu metrů než decimetrů, takže jako nemáme prostě proto dobrý data. Bohužel, hladina oceánu za Karla IV. No, ale vlastně se, tak jako vlastně mě zajímá, protože se strašně straší tím, že některé města se potopí a podobné věci. A vlastně teda by to znamenalo, že už byli potopený jednou, nebo jako... To je, trochu, to je trošku přehnaný, protože i v těch jako extrémních alarmistických predikcích se počítá do roku 2050 nebo 70, kdy jsou ty jako hranice většinou uváděný třeba vzrůst o metr. Ne, že by to bylo málo pro Bangladeš nebo jo, pro Delturína, ale jak připomínají některý technooptimisti, lepší než do té mitigace by bylo investovat do adaptace Ptace. to znamená, jako si holanděni postavili hráz, tak by bylo mnohem levnější v těchto územích postavit taky ty hráze, než se snažit snižovat CO2 a změnit úplně to říká svět, třeba ekonomiku. By Lomborg, že? Lomborg například říká, Lomborg patří mezi, to když už jsme byli u toho Kundery a u těch vlastně ideologií, tak zrovna Lomborg je jeden z těch lidí, co patří do takzvaných bright greens, že jo, těch zářivě zelených, vůbec tahle taxonomie environmentalistů je zajímavá, protože ona ukazuje fakt, člověk si pak jako líp vyzná v těch postojích, protože jako, jako, jako nejhorší nepřátelství je mezi příbuznými nebo mezi bratry, tak samozřejmě i mezi ekology vlastně zuří velký nepřátelství vzájemně nebo environmentalisty, abych nemluvil o ekolozích, protože to je věda, že jo? Takže mezi těmi environmentalisty a vlastně

že jo, Bright Green jsou takový ty technooptimisti, který si myslí, že vlastně ty technologie všechno vyřešejí a že bude deští. prostě opravdu poručíme. A jakože jako je to svým způsobem oprávněný. Jo? Ty technologie samozřejmě leco vyřešejí, ale jako má, to, má to svý ale, že, jo? že um, zkrátka ano, ale prostě mývají mývaj a velmi často mají nečekaný vlastně vedlejší důsledky že jo? a ty nikdo nedokáže předpovědět. Jo? Takže je to velmi Vlastně nejistý, co s těma technologiemi bude. Že? To jsou ty Brian Greens jako Lomborg. Pak jsou, pak jsou že jo, takový ty, kterým se říká light greens, tam bych se teda, když už někam, tak vlastně asi řadil já osobně nejvíc, ty světle zelený, to je, to je vlastně důraz na tu osobní zodpovědnost, recyklace, jo, prostě uh, uvědomělá spotřeba, jo, až třeba vegetariánství, což teda já nejsem, se přiznám, ale jako mám ty tendence třeba, nemám auto, nikdy jsem neměl, nikdy mít nebudu, jo, nemám to rád vybrat z těchto důvodů. Já důvodu... to vyvažuju, to vaše, to, to <laughs> mám <laughs> víc. <laughs> Ale Taky to má svůj háček, samozřejmě tenhle postoj. To si můžou dovolit prostě střední třída na, bo na bohatém západě například. Jo, to je typický postoj vlastně nejbohatší části lidstva. Ty chudí takhle uvažovat nikdy řekl, to nebudou. Si, Už bych řekl, že už to možná v minulém čase, teda mohli si to doposud dovolit a už nebudou. Možná. No a pak jsou ty dark greens, což je typicky uh, právě ten klimaalarmismus z toho vyrůsta, jsou ty temně zelený a to jsou v podstatě, jo, ty, ty bright greens jako Lomborg nebo Michael Schellenberger typicky, tak to jsou většinou spíš jako pravičáci, že jo, spíš mají tyhle ty tendence, že obhajují kapitalismus jako za to, že generuje peníze, který pak potřebujeme na uh, ochranu přírody, na čemž něco je, s tím já jako mám tendenci spíš souhlasit. No a ty dark greens, to jsou většinou levi, co... Uh, levicově zaměřený lidi který by s tím spláchli prostě ten kapitalismus a, a v zásadě ty, ty nenáviděný um, vlastně korporace a tak dál. A to jsou velmi často právě ty, um, ty klimatický alarmisti, který vlastně říkají, jako špatně je systém a my ho musíme zbořit, protože ten systém v něm už je uvnitř vlastně zabudovaná ta uh, ta agrese nebo vůbec ta, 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 ten ekologický problém Prostě, což si myslím, že něco na tom taky je, jako na všem tomhle něco je, ale je tam zase ale. Já prostě zase podezřívám tyhle tendence velmi často z toho, že ve skutečnosti nejde o tu ekologii, že tam je, ta je tam často jenom jako nálepka, jenom na, vlastně zámenka a nástroj. Velmi často, asi ne vždycky. No, mě vlastně, a to navozuje na tu citaci z toho třeba i. Uh, mě jako štramí přijde, když se člověk podívá do nedávné minulosti, že se to jako zacíkleně opakuje a že ta věda se jako vlastně soustavně mílí. A teď je otázka říct, jako teď jako samozřejmě nesmí se říct všeobecně věda, protože věda samozřejmě neustále se vyvíjí a přináší skvělé věci. Jo? Takže jako ne, ne, že bych chtěl jako celou vědu hodit jako do pytla a říct, že je úplně mimo, ale, ale já jsem si tady zase... Já to sbírám jako asi tři roky, opravdu od toho roku, dva, nebo bylo víc možná. Jste lepší než já. Ž, že, ty, ty, jako, ty jako různý podivu hodnosti okolo téhle celé debaty. A vlastně jsem našel, a to se často strašně bagatelizuje, že, že, ta, jak, že v 70. letech se říkalo, že bude nová doba ledová. A byl to jako opravdu klima-alarmismus s úplně opačným znamínkem. A dneska se to jako často bagatelizuje, že to bylo jako takových někde pár článků, to je nepodstatný. Ne, nebylo prostě. Já těch článků tady mám jako 100, že někdo je fakt naskenoval a dal to prostě na internet a má tam prostě fakt články, to je v prdeli, za 20 let bude v New Yorku 10 metrů sněhu prostě a celý zmrzne a budou se muset všichni odstěhovat do Afriky prostě. A takovýhle články se těch jsem se ptali, jak dneska máme Leonarda DiCapria, který prostě jede, že prostě se všichni upečeme, tak tenkrát jiný Leonard, Leonard Nimoy ze Star Treku Spock, tak zase točil dokumenty, že všichni zmrznem. A, teď tam, ale teď, a bylo to úplně stejná jako druh argumentace, že on tam jako přijde k nějakému věco a tam prostě on tam kutá nějakou tyčku do ledu. A, a co tady děláte? Já tady měřím let. A, co, a proč? A, no, protože tady tenhle ten let. jestli se něco nezmění a nepřestaneme něco dělat. Já vlastně ani nevím, co jsme měli přestat dělat tenkrát. A, a to CO2 to nebylo, to bylo jiného. A tak tady tenhle led bude o 6 metrů nad náma a všechno tady bude v prdeli. A teď a se vidíte, to je hrůza, vědci. A teď najednou blik byl u počítače, tam takový ten starý, ještě kotoučový magnet, jaký tam měli a blikali tam nějaký světýlka. Teď tam stáli to, tohle je nejmodernější počítač. A ten tady spočítal, z tiskárny jeho papír, ten tady spočítal, že jestli co neuděláme v New Yorku, bude 10 metrů ledu. A teď, a teď, to bylo, že v té době, to bylo přesně ta argumentace jako dneska. Dneska už nejsme tak blbí jako tenkrát. Dneska přesně jsme spočítali tady nejmodernějším počítačem, že za deset let to je všechno v prdeli. A dneska se ta argumentace je úplně stejná. A my, a my, teďka už jako víme, že teda 70. let a to je prostě 50 let zpátky. A my prostě víme, že je to všechno úplně jako v obráceně. Že místo toho, aby byla nová dohledová, tak jako ve zkušenosti teda se, se straší zase tím, že bude vedro. A teď, a teď mně přijde, že často se jako vlastně ta exponenciála, která v tu chvíli zrovna je, tak se jako protáhne do nekonečna. To znamená, že jestliže dneska je 30 stupňů a stouplo to za posledních 20 let o 2, o 2 stupně, tak prostě za, za 60 let to stoupne o, o 6 stupňů a za, za 120 let to stoupne o 12 stupňů a to jsme všichni mrtví. Ale ono to takhle nefunguje. Že? Trendů, jako to dělali těch... v covidu, by the way, spousta těch expertů to dělalo. Teď nám to takhle stoupá, tak a za chvíli všichni můžeme. A ono najednou to je hub a najednou to bylo... <laughs> Trendy je dobrý protahovat, ale je potřeba si uvědomovat, že to prostě dává smysl až do chvíle, než se ten trend obrátí ve svůj opak. A to se vždycky musí samozřejmě stát, že jo? To jako nefunguje. Žádné tendence neroste do nekonečna, že jo? A ta otázka vlastně z toho vyplývající je třeba, a spousta těch lidí, kteří oponují tomu klimaalarmismu, tak to vlastně říká. A mě by zajímalo, jestli teda to je mimo nebo není, že oni říkají, víc CO2 znamená větší jako růst rostlin, víc rostlin znamená větší vlhkost, větší vlhkost znamená prostě větší odpařování, větší mraky znamenají méně tepla, Což znamená, že když jako třeba to CO2 dosáhne nějakého kritického bodu, tak teda opravdu vegetace se jí začne extrémně ražit A to Už se jí daří. Teďka vlastně pozorujeme globální ozeleňování, což je takový paradoxní trend, ale to skutečně je změřený dobře združit to je vidět jo, a souvisí to s mnoha věcmi, ale jeden z těch eh, asi pěti hlavních příčin je právě CO2, což jsou živiny, pro rostliny. oni o to víc rostou. Stejně tak to oteplování, delší vegetační sezóna, víc z, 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 A to přece musí k něčemu víc, ne? To jako musí třeba Obratu. Je to složitý, protože albedo, třeba vegetace je spíš nízký. To znamená, neodráží sluneční záření pro infračervený spektrum je vegetace černá téměř, takže to vede k oteplování. Ale na druhou stranu, jasně, přes, evatopotranspiraci zase to vede k tvorbě mraků, k malýmu vodnímu cyklu, k tvorbě nízké oblačnosti, která zase má vysoký albedo, hodně odráží. Jo? Takže to jsou všechno protichůdné efekty a opravdu v tom, aby se čer vyznal, jo? a vědec už se v tom nevyzná vůbec, jo? když ne čer. To opravdu jsou složitý věci, ale právě přesně k tomu vašemu, k těm 70. letům, že jo? To, to, víte, že za tohle celý může jeden jediný Čech, za tuhle hysterii. Nevíte? Myslím že, ne. Myslím, že ne. To je jako strašně zajímavá historie. My jsme vlastně zmínili tady vojena ložka, toho vlastně kolegu, který objevil ty pěnitce a tak, toho vlastně nedávno zesnulýho skoro ve 100 letech Přírodovědce, tak on byl geolog, zoolog, botanik, opravdu jako renesanční člověk. A jeho nejbližší kolega po celý 50. až 60. léta byl Jiří Kukla. A Jiří Kukla emigroval po 68. do Spojených států. A vojen Ložek byl velmi skromný člověk, takový v podstatě, ten byl nejradši v terénu, venku, jo, zajímal se vošnečky, byl geniální, ale prostě nikde se neprosazoval, nikam se necpal. A Jiří Kukla, taky už teda zesnulý, byl skoro opak, taky geniální, teda v tomhle lesi byli podobný, velmi dobrý geolog a právě paleoekolog, ale taková osobnost, řekněme, rád se prosazoval, rád se zviditelňoval, rád získával peníze na výzkum. A on, když utek do těch Spojených států, tak tam už byl jako uznávaný expert na, na klima minulosti. On, jemu se podařilo právě skorelovat Milankovičově cykly, tak jak je vypočítal Milutin Milankovič, tak se mu vlastně podařilo napasovat na sprašový záznamy. To jsou záznamy na Červeném kopci u Brna je vlastně spraš, takový sediment, kde jsou půdy. Jemu se to podařilo takzvaně tuning, čili jako naladit na toho Milankoviče, čili velký expert, opravdu jako perfektní na klima minulosti. A podařilo se mu to na americký hlubokomořský vrty taky napasovat. Takže byl slavný už tehdy, když emigroval. No, takže tam došel, myslím, do Lamondor, ty observatory, tam teda byl zaměstnaný jako velký expert. No a teď přišly 70. léta s tím ochlazováním, že jo? Ono se furt neotepluje, ono 70. léta tvoří takové jako stagnaci v tom oteplování. Čili se ochlazovalo a byly suchý právě epizody a chladný, velmi chladný s neúrodou, že jo? No a on, aby získal peníze kukla na výzkum, a to mi říkal osobně, jo, to mi říkal, to je z první ruky, tak šel za Nixonem, za tehdejším prezidentem a říkal, podívejte se, ochlazuje se, přijde nová doba ledová, to už jako vím, on proto měl dobrý důvody a publikoval to v nejlepších. Jako věřil tomu, ale. Teda... Věřil tomu, publikoval to v nejlehčích časopisech. On věřil tomu, že paradoxně a ono na tom hodně je, že oteplení způsobí ochlazení, že je tam taková jako negativní zpětná vazba. Protože když se oteplí, roztajou ledovce hlavně grónský. ta Uh, uh, sladká voda je lehčí než slaná voda. Špatně se mísí vzájemně. Ten, ta, ten roztátej ledovec, ta voda vytvoří deku na povrchu Severního Atlantiku. Nestihne se to promísit a zastaví se golfský prout a tím se nastartuje doba ledová v Evropě a v druhé vlně i v Americe. To byl velmi jako složitý model, který on měl, jo, skvěle publikovaný a on tomu věřil a opravdu si myslel to oteplování už dosáhlo toho tipping pointu, toho bodu zlomu, a způsobí v ochlazení příchod nové doby ledový a jak začnou růst ledovce, on opravdu říkal a psal v těch článcích na Labradoru, jedno léto neroste sníh. A je to prostě v čudu, protože to albedo, ta odrazivost toho způsobí. Větší ochlazení, víc sněhu, větší ochlazení, víc sněhu. Je z toho ledovec a pak ledovec převálcuje New York. Jo? Takhle si to představoval. A věřil tomu. No a šel za tím Nixonem a říkal, podívejte se, pane prezidente, rusové mají mnohem lepší paleoklimatickou vědu, než máme my, američani, protože oni to vědí, že přichází ta doba ledová, protože si vemte, oni se před pšenicí, udělali si velký zásoby, to tehdy bylo jako velký halo, protože když přišla ta neúroda, tak američani měli prázdné sípky a rusové měli plný. To tehdy bylo mediální téma. No a on říkal, no a víte, proč to je? Oni mají lepší paleoklimatickou vědu, oni to vědí, my to nevíme, proto je třeba nalejt obrovský peníze do prostě paleoklimatologie a budeme prostě lepší než rusové. A skutečně ty obrovský peníze se tam nalili, a pak se to v tom mediálním, že jo, biznise i v těch filmech, že jo, příchod nový roby ledový byla tehdy v těch 70. a 80. letech klasika, jak ten New York, že jo, Socha svobody pod ledem, tyhle filmy, tak to pak je jako už vlastně v obraz Těhle vlastně jako věci. A to byl Čech, teda mimochodem, jo? on ten kukla, když se vrátil po revoluci sem, tak byl furt hodně kontroverzní a například se stal poradcem Václava Klauze staršího, jo, teda, takže... Takže jo. když on psal ty knížky, bylo ovlněnej jako jim. Ano, velmi, velmi. On to často, jako já jsem ty knížky čet, teda občas trochu, teda musím říct se sebezapřením, já si myslím, že nejsou dobrý ty Klausovy knihy, ale že jaksi jádra určitých jako vlastně věcí ten Klaus naťuknul dobře, to zas ne, že ne, ale jako celkově, já, já to nežeru. Tak jako ale, je to like, který pozorně na nějaký... Právě, ano. Tak, tak, já si to nečet, takže vůbec jako nemíním hodnotit, ale řekl bych jako jednu věc, že uh... Že to je lajk, like, který upozorňuje na to, o čem se vlastně bavíme, že, jo? že existuje nějaký bias, jakože, jak je český slovo pro bias? No, no psychologie bych řekl zaujetí a jinak obecně asi systematický zkreslení, nebo prostě... Ne, seš proti mně, no zaujetí, no jako zasedl, za, za na mě, vlastně jako... No, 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 jako, no No a tak jakože on vlastně upozorňoval na to, že, že, se z toho vlastně stává víra a ne věda možná. A, bych řekl, a teď jako se snaží předkládat důkazy, jelikož je like, tak možná ty důkazy pro odborníka jsou často asi a co se teda. týče té tý vědy, kterou zatím má, tak to má do značné míry od toho Jiřího Kukly právě, jakož to poradce. Jo. To, <laughs> takže zvláštní postava, jo, ten Kukla. A, tak, a, nemě, není to ještě teda možný tak, že ten Kukla vlastně se seknul o 40 let a začne to teďka. Je to možný. Toho kuklu myslím, že do dneška nikdo nevyvrátil. Dokonce já si soukromně myslím, že ten kuklův mechanismus, tak jak ho popsal, funguje. Jo? Ale prostě jako vždycky v tom nebude to tak jako jednoduchý, že by ty tipping pointy byly tak snadno jako dosažitelný, jak si ten kukla no, spoustě jsem se že jako vyčítá, že už předvídají tu krizi a ona furt jako nepřicházela. Ale, ale zase, měl jsem tady kovandu jako před váma a ten jako, když jsem se zeptal, kdy teda bude ta krize, který prostě všichni možní lidi furt s A já si teda myslím, že taky jako, že, že, mají docela důvod k tomu, ale ono je opravdu směšný, potom když ten člověk už to od roku 2010 předvídá, že to bude ještě horší než 2009 a ono to vlastně 10 let stoupalo, že jo? Tak ale, ale, teďka, a teď, to možná, teda, teď je to možná tady ve skutečnosti, ale, ale, to je jedno, ale že vlastně přesně, seknul se vohodně, nebo jako v hodně, a, jak v, hodně to v, tomhle, tomhle měřítku to zase tolik není, že? A, ale třeba to přijde. Že? A... No, ale my z minulosti máme příklady, my už jsme se o tom bavili, přece o tom asteroidu, jak spadnul na Gronsko, rozstavilo to Gronský ledovec a na 2000 let to zastavilo Golfský prout, a Evropa se ochladila, no, především Evropa, ale celá severní polokoule. Tohle je opravdu dobře zdokumentovaný i z hlediska těch příčin a následků. Teda ten asteroid je nová věc, problematická, to ještě přesně nevíme, ale to zastavení golského proudu, to, že ledovcový kry šly až někam na 30. stupeň severní šířky, než stihly roztát, jo? to muselo je obrovský telení toho ledovce, skutečně rozpad toho ledovce musel být masivní, to víme z toho, že na 30. stupni jsou na mořském dně valouny grónských hornin. Ty se tam nemohli dostat jinak, než že vytáli z těch ledovcových kér. Jo. Takže to je dobře zdokumentovat, jakže takovéhle věci fungují. Jo. Otázka je, ale kdy to přijde. Jo. Jako to je věc vždycky nastavení, který prostě je jako subtilní. Ono vůbec všechno v té vědě je takový nejistý. Že jo. Zrovna měl se tady Mirka Bartu, že? tak my jsme spolu byli vlastně v Gronsku na jedné takové expedici zkoumat vlastně ty vikingy a říká se, že vy jste to taky a já jsem si to taky myslel, vikingové v Grónsku vypěstovali obilí. Jako, no to muselo být teda safra, jako teplo, že jo, v Grónsku by vypěstovat obilí, jo. To prostě teda fakt musí být jako něco to, kam se hrabe dnešní oteplování. A všude se to píše, všude v knížkách. A já to není pravda, že oni tam članci, docela zívořili, si myslím. No ne, ale obilí tam pěstovali, o tom jsou dobrý data od toho e Erika Rudýho, že jo, to prostě jsou fakt dobrý, e, dobrý historický jako kroniky, jo. No jo, jenže pak, když jsme to viděli na vlastní oči, tak nám to došlo, že jo? Ano, oni tam pěstují obilí, ale ne na chleba, ani na pivo, ani na whisky, že jo, samozřejmě. To obilí se tam pěstuje jako tráva, jako zelená píce pro dobytek. Tam nikdy nebylo ani v tom středověku jako ambice, aby to obilí uzrálo. A obilí, když nechci od toho klasy, ale chci tu zelenou nať, tak <laughs> tak to jako není problém. Takovejhle detail, ale naprosto podstatné, jo. Já jsem úplně ale A změnil, to tam roste taky, nebo ani to taky, ne? Ale taky, taky. To tam no je. jasně, to jsme tam viděli na vlastní oči. Políčka s obilím a ptali jsme se těch lidí, máte tu obilí, to myslíte, že vám, nebo to vám dozraje, děláte chleba a oni se začali smát chleba tady. Chleba dovážíme z Dánska, tohle je tady pro ty krávy, aby měli v zimě co žrát. No a tak to dělal ten Erik Rudej a ty vikingové stejně. Jo a to jsou ty jemné detaily, na kterých ale nakonec strašně záleží. Jo, to je, no prostě tak, tak ono, Věda měla dlouho jednu obrovskou výhodu, že fungovala pomalu, že opravdu jako ty věci se vstřebávaly, že opravdu se detailně, důkladně pracovalo, lidi byli vědci, byli vzdělaní, že nejen ve svém oboru, ale vlastně v širokém rozmezí těch oborů, jenže prostě dneska ta rychlost té doby prostě vstoupila i do vědy a najednou prostě se, se dělají opravdu strašný vlastně boty a velkohubí prohlášení, o něčem, jo, a ty věci to opravdu tak prezentují, můžou si za to sami. To není tak, že by někdo zneužíval. Ty věci ale kukla um, jsou dneska jakoby mainstream, to se prostě chce. Jo. A, Hlavně to, a PR, to teda, že? Já to tady mám Hlavně jako vlastně PR. další, další téma, tohle to. Přesně. A začnu vlastně tím biasem. Uh... A to, to, mě zajímá, a to je vlastně ještě taková faktická věc, kterou já jako like vlastně nevím, jestli, jako co si o tom myslí někdo, do tomu rozumí, nebo co, o tom, co mi o tom může říct. To. Byl ten Climate Gate, kdy se vlastně provalilo, že teda ty lidi, autoři hokejkových grafu a ty další, že jako tak trošku ty data jako si ohejbali, jak se jim to hodilo. A pak se jako tak nějak ukázalo, a teď to bylo prezentovaný vlastně jako skandál, a pak se řeklo, že to vlastně žádný skandál není, že to je jako normálně, správně, že se jako Tvíkujou ty data z těch měřících stanic. To znamená, že bylo tam naměřeno, že je prostě 12 stupňů a oni vlastně řekli, my teďka máme nějaký nový prostě informace a vlastně se tohle změnilo nějak. A vlastně podle dnešních měřítek by to tenkrát naměřilo 13 stupňů. Nebo naopak 11, takže vlastně, aby tam se zvýraznil ten, ten rozdíl. Já jsem pak teda viděl někde nějaký zase, že někdo to teda zanes do nějakého grafu a říkal, no a podívejte se, ten rozdíl je vlastně úplně o ničem, jo? že si to tweakovali, to je jako pravda, ale i když to je otvíkovaný, teda i když to není otvíkovaný, tak vlastně ten, ten, hokejka tam je taky. A co, co, co si o tomhle jako myslíte, Tako, protože ten climate gate mně nepřijde, že to bylo úplně jako na něco, nad čím by se mělo mávnout rukou, že, že, že ty data jako byly jako trošku zmanipulované. Dokonce ta hokejka dneska je docela zdiskreditovaná, nebo ne, jako, i, jako... Ne, není? Myslím, že hokejka není zdiskreditovaná. Ona jako... Takhle, ta úprava těch dat souvisí opravdu velmi často s tou, s tou parametrizací, aby, aby byly vůbec jako v dlouhých časových řadách nějak, jako, um, nějak jednotně, že interpretovatelný, tak se s tím musí nějak manipulovat, jo? musí se to nějak upravovat. To ne, neřekl bych, že je jako selhání ale ale, ne, ale, ale, vědy, jako proč, ale to pro, je... Proč? Jako, že mám prostě naměřených 12 stupňů, a o 200 let později mám na tom samém místě naměřených taky 12 stupňů. Proč jako najednou řeknou tohle není 12 stupňů, to je 11 stupňů? Jako... Protože se třeba změnili používaný teploměry a musí se vzájemně jako vlastně přeložit ty jejich ty jejich měření, že ho vůči sobě, nebo ty tepelné ostrovy, které prostě rostou, že jo, takže prostě se snaží. Já si myslím, že tohle je jako v pořádku, to není špatná věda, ale samozřejmě Climate já o tom nic nevím, já jsem o tom jenom něco čet, nebyl jsem u toho jako, ale trošku mi to smrdí tím, že prostě zloděj křičí, chyťte zloděje, jo? že já, já, si nedělám iluze o žádný z těch jako komunit, když vidím, jak obrovský tlak v té vědě je, jak obrovský konkurenční je to prostředí a co to dělá prostě za věci hrozný, tak prostě se tomu vůbec nedivím a je mi těch jako lidí líto. Jo? Všech vědců obecně v jakým strašným vlastně jako tlaku vlastně musí fungovat a pracovat. Zvlášť samozřejmě v klimatologii. Já jsem rád, že nejsem klimatolog, takže jako trochu jsem z toho vlastně bokem a jsem tomu rád. Je to fakt těžký. Takže jako já si myslím, že to je prostě vzájemný vzájemné osočování z něčeho, co se opravdu děje, pak to zase někdo bagatelizuje, někdo to zase prostě na to poukazuje, nafukuje to. Je to prostě vlastně ten kulturní boj se přenést. Jo, ta věda už není co bývala, jo? Prostě splendid isolation vědců v nějakých slonovinových věží zlatý časy, jo? To už dávno vlastně není a bohužel i kulturní boje se vlastně přenášejí takhle do věd. Speciálně do té klimatologie, a nezávidím to úplně No a mě, my jsme se jen o tom měli s kamarádama. Jeden z nich je teda programátor, a druhý je skladatel. <laughs> a bavili jsme Konec se... Sobě, ne, <laughs> programátor skládá... A oni, a oni oba skládají teda jako spolu, spolu. To jsou... Dělali pro nás obu. Ale vlastně tam padla v tom rozhodu taková krásná jako myšlenka, no, krásná myšl... no, to je možná docela jako známá fráze, možná, ale rozdíl vědy a pavědy je v tom, že věda dává informaci, jak moc si je jistá svým tvrzením, což vlastně a strašlivá, ten jeden říkal, že strašlivá je vlastně dneska neochota přiznat si nějakou nejistotu, a naopak jistota vě... některých těch věců tou svojí pravdou. A to jsme vlastně, vystřelat ty exponenciální růsty, že jo? A vlastně i to, že třeba člověk, který má pravdu, tak argumentuje a nemusí lhát a může ten svůj jako záměr jako vysvětlovat, Zatímco dneska často jsme teda o tom, že jako vlastně kdo něco má v tomhle tématu něco, tak je prostě vlastně naprostý heretik, že jo? Jako úplně je vlastně 97, teď už je to možná 99% věců se shoduje, že. A teď jako někdo si dal tu práci jednou, teda prošel nějaký vědecký práce, ze kterých se tvrdilo, že to jako tohle číslo je vypočítaný a zjistil, že to vůbec není pravda. Že jako ve zkušenosti já teďka nevím ty čísla, možná to zkus najít. Ty to, víš těch 90, věců, že to někdo ty práce procházela. Tam bylo, že pak jako třetina těch prací byla, že vlastně nemá vůbec žádný závěr. Takže najednou to bylo 70% věců, pak to bylo ne, 15% 20% skeptických. A já teďka nevím to přesně číslo, ale, ale, ale vlastně... tohle, tohle, číslo, já nevím, kde se vzalo, podle mě to úplný house numero. To prostě jako staví to cel, celou ten problém tak... My to víme, že, že, že... ty to víš taky, víš. víš, O čem mluvím. Vím, o čem mluvíš. To je nějaká no. meta-analýza. No je prostě... to nějaký člověk, který vůbec není vědec podle mě prostě udělal metaanalýzu různých publikovaných e, prací a udělal závěr, že všechny ty práce jsou jako klimaalarmistický de facto. A oni nebyli. A, a, ten člověk jako si to prostě fakt jako vycucal z prstů zase. No, já co jsem z toho že já jsem ten původní článek nečel, vždycky jenom ty reference, ale samo o sobě už jako stavět ten problém takhle, to podle mě žádný sociolog by vůbec si nemohl dovolit takhle postavit otázku. Na to, když to vlastně je otázka položená už publikovaným článkům. Jo? to podle mě vůbec jako nedává smysl jako, jako sociologický výzkum. Ale jo, tohle. já jsem tím chtěl vlastně se dostat k něčemu jinému a sice k tomu, jak ta věda dneska funguje, to jsem viděl zase kritiku, že ten standard, že se bere jako, důle, jako vlastně ten cíl toho věce je být publikovaný, mít co největší publikační činnost a co největší citování. To je vlastně dneska měřítko úspěchu vědce. A vlastně jsem se s někým bavil, že to je dost špatný měřítko, protože vás člověk, který uh, pracuje na nějaký stěžení věci, tak nepublikuje. Že jo? A deset let něco dělá a po deseti letech teda vydá jednu práci. Ale ten systém ty vědce motivuje k tomu, aby spíš teda dělali hodně prací v krátkém časovém jo, úspěchu to, to, to... A, a že v zásadě to může vytvářet i jako takový korupční systém, že oni si potom zájemně citují a, a tím, že mají ty citace tak si vzájemně jako pomáhají a, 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 a že je tam vlastně i motivace, aby, ty, aby jako ty lidi takhle vytvářeli takovýhle nějaký skupiny třeba. A Jak v tom dělám, jak v tom jedu, tak jako ano, souhlasím, ale jako těžko bych asi vymyslel lepší systém. On ten systém podle mě je v pořádku, ale nesmí se to to fetišizovat. Nesmí se prostě z toho jako zkrátka jít, jít v tom do extrému. Jo? Ono jako... Um,

Dobrý vědec se opravdu pozná tím, že jiný věci ocitou, kdy výsledky jeho práce s nima, s nima sami pracují. Já si myslím, že to jako moc jinak udělat nejde, že je to v pořádku, ale když se to prostě v byrokratickém uh, světě tohle to jako fetišizuje, udělá se z toho tvrdý kvantitativní měřítko a začnou se ty věci jako porovnávat že jo? a na základě toho, zvlášť teda v situaci, a to jako v tý se pomalu uh, možná ocitneme brzy, um, situaci, kdy se zmenšují vlastně finance, že jo, na vědu a tak dál, tak z toho začne být bratrovražedný boj a pak se toho začne zneužívat, A za těchto okolností vlastně vznikají i takové věci, že jako, že jo, i ve vědě prostě funguje autocenzura, jo. prostě já si, když píš podávám, já, že jo, on to někdo vidí tak, že jako uh, vědci soutěžejí o granty a kdo prostě uh, má uh, grant na, na to, aby potvrdil, že globální oteplování a jeho strašlivý důsledky v budoucnu ten ho dostane a kdo by to chtěl vyvrátit, ten ho nedostane. Takhle to fakt nefunguje. Jo? Ta, nic takového se neděje. To jsou možná granty nějakých, nějakých zájmových společností, ale rozhodně ne, jako oficiální státní nebo nadstátní grantovky. Ale je tam ta autocenzura. Já si fakt jako rozmyslím, napíšu tam do první věty abstraktu, že mým cílem je vlastně zkoumat, v mém případě jako paleoekologa, že, jo, že, cílem je zkoumat tu a tu epizodu v minulosti, abych vlastně přispěl k pochopení reakcí na klimatickou změnu jako současných. Pokud tohle napíšu do abstraktu ke článku, tak mě pravděpodobně ten sociologický výzkum šoupne do těch 97%. Protože tam mám napsáno, že prostě já zkoumám um, vlastně minulost proto, abych zkoumal reakce na současný globální oteplování, což znamená... Čímž přiznáváte, že je globální že mu věřím, je globální oteplování šup, jsem tam, jo. Ale jaký mají tyhle data hodnotu, to teda nevím, myslím, že hodně pochybnou. A u mě to může být, ne vždycky, někdy je to skutečný cíl, ale někdy je to fakt jenom autocenzura, aby to vyšlo v tak dobrým časopise, tak se musím napojit na nějaký palčivý téma a v mém oboru je většinou to, ne, nebo už řadu let, to palčivý téma globální oteplování. Takže prostě jinak bych to publikoval v časopise o level níž a byl bych méně citovaný. No ale Takhle to trošku jako vlastně říkáte, že to tak jako ale vlastně jako funguje, že? ano, funguje, A to podle ne. mě to bude i s těma grantama, jak jste říkal, že to tak jako nefunguje, tak jako trochu mě to tak připadá, že to vlastně tak jako může fungovat v těch jako, Já si myslím, ale, že jo, ne úplně natvrdo, jo, že by tam nějaký zlej prostě velký bratr tam seděl. No to si, teď, to si nemyslím, jo, to si myslím, ale že ten v těch systém se tak sám naladí. Prostě vlastně všichni vlastně vidějí, že v televizi se říká globálně otepláný průser. Politici to říkají. Politici, když to říkají, tak chtějí zároveň jako mít nějaký výsledky, že teda něco dělají, jako je globálně otepláný, takže my tady... A to vlastně se dostáváme zpátky k tomu a já bych zase jako nedal, aby to tady vypadalo, že jako tady je chci celou dobu jítit, ale to Intersucho, což je výsledek Ústavu pro Studium Globální <laughs> Změny, ten, ten Ústav pro Studium Globální Změny má 200 zaměstnanců, je to při Akademii Věd a má to rozpočet jako 250 milionů korun. Takže, takže oni, a oni jsou založený speciálně proto, aby zkoumali, že je globální oteplování. Že? Takže kdyby vyskoumali, že není, tak se můžou rozpustit. Takže jako už v tu chvíli vlastně jejich jakoby motivací, a teď to není, jako to, to je prostě konstatování faktu tohleto. Jo? Prostě nikdo přece, když má jako dobr, dobře placenou práci, 200 lidí, ústav s dobrou tradicí, tak a, a jejich účelem je prostě upoz, jako vymýšlet, co teda s tím budeme dělat, s tím problémem, tak přece ne, nikdo logicky neřekne, ale on ten problém není, zrušte nás i kdyby i kdyby ne, jako já neříkám, že není, no. ale i kdyby opravdu reálně nebyl a ovochlazovalo se, tak tyhle lidi budou ještě nějakou dobu A teď to není jako že já bych konkrétně že mám kdokolik vlastně kdokoliv, kdo by tam seděl, tak nějakou dobu sám ani nebude věřit tomu. Že to, to, je takový nějaký výkyv. To, to, není možný, že to, čemu jsme vlastně doteďka věřili, vlastně neexistuje. Takže to je nějaká blbost, ono se za dva roky ještě ukáže. No a teď to chvíli pojede prostě furt ještě se i když vlastně, což je bajdové ukázka přesně, že jak to bylo. Dva měsíce přešelo a oni furt psali články, že, že, bude sucho. A opravdu pak nebylo dva roky, jo? takže takže jako opravdu to, ta setrvačnost tam byla, že oni možná ty články napsali, publikovali a oni vyšli s měsíčním spožděním ve chvíli, kdy už to vlastně neplatilo. A, no, no i to a, může a být A jako mně to jako opravdu přijde, že... A nechci vás do toho vlastně tlačit, abyste to řekl, protože to, to, to jako asi není nějak příjemný, že ho, někde nějak, nějaký kolegy prostě tady jako je to, ale, ale mám z toho ten dojem, že to že vlastně ten systém takhle se sám těma principama, na kterých je založený, se může vlastně dopracovat do této do, do, do polohy, kdy každá jednotlivá součást, aniž by byla kýmkoliv do toho vlastně nucená, se začne chovat tak, aby splňovala ty jakože nepsaný požadavky na to, co se od nich čeká. A to je, je přesně ten citát od toho Kundery. Že, přes, přesně to je o toho Kundery, ano. Že, že jako ty lidi, mají nějaký potřeby, nebo mají pocit, že se po nich něco chce, nebo vědí, že to ta společnost, nebo jako, cmadíme, že ta společnost nebo nebo ty... nebo A teď prostě to takhle jako začne se a vznikne jako dojem, že se něco děje, že je prostě globální uchlazování jako ty 70. leta. A takových věcí v té vědě byly mraky, že jo? Prostě já jsem teďka čet, což je velmi vtipný, že nějaký prapraděda Greti Thunbergový byl, byl nějaký... Ale to bych řekl, to je zajímavá koincidence, která tak jako ve mně rozehrává surrealistickou strunu, jo, je to zvláštní. Nemyslím si úplně, jako nejsem takový teoretik spiknutí, takže já v tom vidím jenom takovou sireální, vlastně jako zvláštní setkání. Um, ale, no, ale s nimi, jako ta, ná, ta náhoda, řekněme, to že, že to jako je, jako to, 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 to jo, ale, ale je zajímavý, že Svante Arrhenius byl v Nobelově komisi, nebo na ní měl nějaký boje, nebo byl v té společnosti, co založila nemoci něco takového. Kvůli němu Mendelejev nemá nobelovu cenu, protože on ho nesnášel a protože Mendelejev nějak jako kritizoval tu jeho teorii. A naopak spoustu jeho kamarádů má nobelovu cenu za fyziku. Za fyziku, to je asi, nebo za, za co? No, Arrhenius vlastně vy, jako v, Počka, vy, vymyslel... chemie, Ale Arrhenius byl spíš fyzik, on mimo jiný vymyslel a e, spočítal a experimentálně změřil skleníkový efekt to, no to vím, že za to mě, jako spousta lidí, já jsem to zase někde psal, lidi mi říkali, no za to si to jako fakt jako zase zaslouží, ale, ale ta, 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 backstory je zajímavá v tom, že on vlastně ovlivňoval dost jako ne, řekl bych, že nedobrým způsobem, jako opravdu z malicherných nebo sobeckých nebo zjištných důvodů ovlivňoval, kdo dostane Nobelovku a dostali teda on sám, když na to měl vliv nedostali naopak Mendelejev. A ještě navíc teda je tam jako takový bonus, že to byl dlouholetý člen e, společnosti pro rasovou čistotu, což je jako... E, což, ne, ne, ale což je zase ta věda, že <laughs> ale, v jednu dobu, když se bavíme o té vědě, jaký měla jako ty ex, excesy, že? že prostě v jednu dobu byla prostě jako rasová věda o tom, že se to nemá míchat a, a že prostě jsou nějaký lepší a horší lidi. A to byla úplně mainstreamová věc a jako... A je, ten Arhenius to bylo, kdy 19. něco žil? Uh... Ne, ne, to je ještě, uh, byl, ještě 19. Stotí. století. A. Právě, ono, prostě ty anachronizmy. A jako z to... toho čerpal Hitler, Eugeniku, že prostě jako... Eugenika v 19. století byla, máte pravdu, seriózní věda. Jo? A. a teprve vlastně te, to, to dění ve 20. století a v Německu a nejen, že ve Švédsku hodně právě, tam ta eugenika opravdu byla a dosta, do, dosahovala až opravdu těch genocidních vlastně poloh ty úvahy i v rámci jako vědy, jo, tak um, to, um, to vlastně jako demaskovalo tu, to jako prohnilý jádro, ale byla to seriózní mainstreamová věda za toho Arhénia, jo, Ano, nedomyslej důsledky a to je v té vědě taky častý, no, jo, a to, já no, A myslím, proto to si říkám, protože dneska, s tím jsme začali na začátku, tak dneska se často jako říká přesně to náboženství z vědy vlastně se dělá, že ty vědci, to jsou ty géniové, který vědí, jak to je, ty musíme poslouchat, protože ty mají tu pravdu, ty vědí ty nejlepší poznatky, co, jako můžeme prostě znát. A když se člověk podívá do minulosti, tak vidí, že ze železnou pravidelností. To, to není jako vlastně náhoda ani. To se prostě děje opakovaně pořád dokola, že je nějaký mainstreamový názor, který všichni tvrdí, že to tak je. A za 30 let se stane pravý opak, eventuálně se potom stane to, co se stalo prostě s, tou eugenick, s těma teoriema, že to je úplně zrůdná věc, který všichni věří, a pak jako to dosáhne jako k nějakým genocidám a k něčemu a pak si aha, tak tak tohle se zakáže teďka. A naopak která se ještě často stane, že se vlastně vyleje zvaníškové dítě, protože se zakáže cokoliv okolo eugeniky, i když vlastně by možná něco, že, že vlastně se někdy, věci vlastně se stanou jako toxickým a natolik, že stálo by za to je třeba zkoumat, ale vlastně se to nesmí, protože to zavání tím tím, co, tím špatným, co bylo v minulosti. To, třeba, je, že? to je příklad GMO, že jo, zrovna ty GMO vlastně mají, řekl bych, si v sobě Genetický nesou organismus. No, no, no. no. Jako většinou za účelem výroby potravin, ale nejen i léků třeba a tak dál. Tak řekl bych, že to stigma té eugeniky zneužitý si nesou právě jako hodně tyhle, tyhle GMO a vlastně kvůli tomu, neprocházejí hlavně v Evropě že o certifikací a vlastně eh, podle mého názoru je to jako škoda, protože tudy opravdu vede cesta, ke zvyšování potravinové produkce, což je nutný vzhledem k růstu populace světové, tak pořád ještě prostě tady je problém, aby se uživila. že jo? A GMO je k tomu cesta a bohužel to stigma tam takhle působí negativně. Jo? To, to je zrovna jako takový smutný případ. Nebo podobně, podobně stigma Hirošimi a Nagasaki jaderný elektrárny, který vlastně úplně podle mýho názoru nesmyslně tak hlavně německý a rakouský zelený tak strašně, strašně vlastně proti ním brojej. Jako má to svý rizika, samozřejmě to jako se nedá bagatelizovat, ale marná sláva, jako co je moc, to je moc. Já Myslím, že zase je tam to stigma, prostě, který je silný. A když někdo vyrůstal v mládí při, přivázaný na, na brány prostě jaderných elektráren, tak z toho prostě ani třeba ve stáří někdy už jako ne necouvne. No teď možná ani si A... nezbíde ve zkušenosti, než ty za, je, za, za, v Německu mají ty elektrárny nějak zapečetění, jenom ne, že je můžou obnovit, no, ne? některý postavili je vlastně ještě, a nikdy je že... nesprovoznili. No, ne, no, půjde no, no. To. tak oni možná sprovoznili. Jo, jo. Ale to jsou právě ty stigmata, to je pravda, to funguje. No, ale uh, jako domnívám se, že, uh, že uh, takhle. Prostě dává to, dává to samozřejmě smysl psychologicky. Jo. A ty rizika jako tam jsou, ne, že ne, jako s tím GMO, ale třeba u GMO je problém, že to šlechtitelství moderní, který už se provozuje 200 let, tak s těma organismama cvičí takovým způsobem, jo. jak vypadala kráva, myslím, hovězí dobytek před 200 lety, jak vypadá dnes, to je monstrum. Jo. Teď máme plemena masný, plemena mléčný, to jsou úplný jako šílenosti a to je v podstatě udělaný tradičním prostě šlechtitelstvím, křížením jo, a vznikají z toho vlastně organismy, které nemají s přírodou už skoro nic společného. To GMO už není nějak radikálně vlastně jiný případ. Jo. To je jenom jako rychlejší, účinnější cesta k tomu, ale jasně, prostě je to otázka často legislativní, že jo, opravdu ten problém Velmi často no, ale, ale, se to dostává fakt na úroveň jako vlastně právní a, Ale, ale uh, je, je, jako já jsem vlastně chtěl říct proto že uh, dneska zrovna třeba ta klimatologie je relativně uh, monotónní nebo jako jedno, jednostranně, jednostranně zaměřena, až bych skoro si možná troufnul říct jako lajk like teda, Tak, Já si taky myslím, že, že tam převládá jeden no, názor. Klimatologie řekněme. je dost mladá věda, která vyrostla na téhle vlně, takže se to no a, vlastně a každý, nedíle. kdo jako se vůči tomu nějak z, z, postaví do opozice, tak až bych řekl, že jako zesměšňovaný a opravdu ostrakizovaný často... často a, a, z, a, zase já mám takovou vlastní teorii, že často ty lidi, kteří se odvážejí do té opozice postavit, jsou trošku jako sociopati a mají nějaký že, uh, problémy. Tím pádem je, protože ty ostatní lidi si spočítají, že si jim to jako nevyplatí a že jako je to skvrna na jejich kariéře jít proti proudu. Takže ty lidi, kteří vlastně často teda močejí proti tomu proudu, to jsou, jsou, ty lidi, kteří jako nemají buď to co ztratit, anebo jim je to jedno. Jako třeba ten Václav Klaus. A pak je ale na druhou stranu, když to jsou právě lidi, kteří uh, nejsou všeobecně jako přijímaný kvůli jiným třeba svým excesům nebo vrtochům nebo čemukoliv, tak vlastně tu myšlenku, je snadný si je jakoby zesměšňovat, nebo nebo nějakým způsobem jako takhle očernovat a, a, a s tím jako teda ten problém jako zamíst pod koberec a vyřešit tu jejich argumentaci prostě tím, že toho vůbec nebudeme vážně. Ale v minulosti se podle mě často potvrdilo u mnoha věcí, že teda ta, ten mainstream se fatálně plet a naopak ty sociopati měli vlastně pravdu, když, i když třeba jako to bylo spíš z rebelanství než že, že by k tomu měli nějaký úplně super duper neprůstřelný teorie, tak, tak jako mně přijde, že se často ukázalo, že vlastně měli větší pravdu než ten mainstream. I když, I když, i když, ten vědecký základ byl stejně blbej u obou těch skup, jakože to, vlastně to bylo celý oboje postavený třeba na, fatál, na, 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 na špatných argumentech, řekněme. Ale a ještě s tím, s tou populací, tam jste mě prostě přivedla na krásnou, jako, jo, to se taky říká, protahuje se exponenciála. Teď prostě růst populace je prostě velký a za 50 let nás tady bude 12 miliard a nebude. Už teďka je spočítaný, jsou prostě modely, který si myslím, že kterým docela věřím. Hmm. Uh, i když v tomhle jsem byl taky byl jsem vlastně taky jako alarmista v tomhle směru, že Ježíš Marana, ta populace to je hrozný, nás za chvíli tady prostě ta země koule, prostě praskne. Uh, to je a, římský klub a v podstatě 70. léta no, na tomhle rozně, to, to je jako je ale a... teďka vlastně spočítali, že když to půjde tak, jak to šlo vždycky, protože že když ta společnost dostane nějaký úrovně, tak se ten růz zastaví že? a začne stárnout. A naopak začne vznikat opačný problém, že je mla, málo uh, mladých lidí, kteří by živili ty starší a tak. A to vlastně ten zimský klub jako spočítal. A já ten římský klub teda fakt jako rád nemám, ale v tomhle to mě vlastně je docela vtipný, že teda oni řekli, že ta společnost hroutí, jednak kvůli tomu klimatu, ale kvůli tomu, že přesně začne ubejevat populace. A dneska se jako spočítalo, a v té Číně už se to vlastně děje, že, že Čína naopak teďka má strach z toho, že tam máme moc starých lidí, v Japonsku máme moc starých lidí, a vlast, do stejné fáze dojdou i ty další lidnatý země typu Pakistán. E, Arabské země jsou často strašně jako přelidněný. Jo? Já nevím, že Turecko mělo před stolety čtvrtinu lidí, co má dneska. Jo? Že ten populační expozit tam byla obrovská s tím, že přišly nějaký léky, že jo, Přišl, přišla, lepší ekonomika, takže vlastně ty lidi, kteří byli zvyklí, že mají deset dětí a ona jich půlka umře, Ale tak najednou neumírají. Zajímavé a... je, mně přijde na tom to, že mezi demografama opravdu vůbec není konsenzus, jak může dojít k demografickému přechodu, že jo? jak může dojít k tomu, že nějaká populace, která je v růstové fázi, třeba dokonce exponenciální, najednou se to zlomí vlastně v pokles, jo? Že, že, tam jako vlastně, já jsem si hledal literaturu, to opravdu člověk najde desítky vysvětlení a když už něco má tolik vysvětlení, tak, tak je jako podezřelý, jeho... že neví se prostě, neví. Někdo to dává do souvislosti se vzdělaností, s emancipací žen, s urbanizací, že jo, kolik lidí žije ve městě, jo, a tak dál, s příjmem, že, jo, že je taková korelace, že nad 100 dolarů nějakého jako přímo teď nevím přesně, jakýho vlastně se to láme, ale takových korelací je a vlastně jako se neví. Ale fakt je, že globálně vzato ten Trend, myslím, že to byl rok 71 nebo 72, kdy se obrátil. Kdy vlastně globální růst populace se obrátil vlastně k začátek poklesu. Byť ještě nejsme na tom reprodukčním čísle jedna, že jo? Jedna je prostá reprodukce, že na dva pár lidí, že jo? muž a žena. Tak my jsme nad ním teda pořád. Maj, my jsme pořád lehce nad ním, ale už jenom lehounce. Ještě trošku a obrátí a už, se a to, už vymírání. bylo jasné v 70. letech, že to, že to v nějakou dobu vykulminuje a pak to začne klesat. Nebylo, protože nikdo nemohl vědět, jestli to není fluktuace. Ale dnes už je to jasný, že v roce 71, jestli se nepletu, došlo k tomu zlomu a od té doby už to jenom klesá až do dneška a blížíme se jedničce a pod jedničkou začneme vymírat a od toho už nejsme daleko. Ale já si myslím, že to je dobře. Jo? Jako, jako celosvětově. Globálně ano, samozřejmě. Ano. Pak je no, jsou samozřejmě disproporce. se mezi tím furt straší, jenom. že, že prostě se přelidujeme, že to furt stoupá. Když se člověk podívá na voltmetres nebo na něco, tak tam je to číslo, jak to furt roste. Furt navzdory vzdory Navzdory covidu, navzdory všem epidemím, všeho možného. To číslo furt jako, ale jako naskakuje brutálně, že jo. Jako, ale, ale, ale ty křivky jsou jasný. Ale mně přijde teda... To byl začátek poklesu, to nebylo ještě vymírání, ale začátek poklesu, ale to je tak konzistentní, že opravdu si myslím, že ten trend je s velkou pravděpodobností možný protáhnout až pod tu jedničku, jo? že opravdu začneme jako vymírat, ale to nic neříká o tom, že se to jednou třeba neobrátí zase v růst. Že jo? No protože až bude ta megakrize, ale začnou mít zase deset dětí. No? Jako, no, A nebo když budeme mít jadernou fúzi a budeme mít neomezeně energie. Že jo? A... to, s tím No, ale jako já se, to, to mě teda jako překvapuje že teda ty, že ty eh, sociologové to nevědí protože mi přijde že to je jako vlastně úplně jasný jebro jako že v době, kdy nebyl důchodový systém a ty lidi museli mít potomků a ještě navíc ty lidi hodně jako umírali, tak bylo prostě výhodné pro přežití mít prostě hodně dětí, protože aby aspoň některý přežili a starali se o ten rod, že jo. Zatímco je jakmile zemření. člověk má sociální pojištění a jistý důchod a vlastně spoustu pohodlí a děti jsou vlastně přítěž, tak je mnohem výhodnější nemít žádný děti, protože si můžu za ty peníze, co dostávám od státu, užívat. Že? A, jak, a, a je tam úplně jasná korelace podle mě v tom, že dokud ty lidi mají teda ty sociální nejistoty a, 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 a navíc ten zvyk, že jako i zdravotní nejistoty, řekněme, jo? že prostě přijde nějaká nemoc a je tam velká šance, že to zopadne špatně, tak ty lidi mají tendenci těch dětí mít hodně. A jakmile zjistějí, ty jo, my máme deset dětí a vlastně už nemůže, oni žádný neumřeli. <laughs> jako si ty lidi řeknou, fuj, to je hnusný, že jsem to jako řekl, ale, ale, jako takhle to opravdu je, že jo, tak najednou máme deset dětí, nemůžeme uživit, s tím jsme jako vlastně nepočítali, tak už si ty ostatní řeknou, no, deset dětí je blbost, budeme mít tři, jo. A pak už ty další jsou ještě tak spohodlnělí, že už mají jako jenom jedno, tak spousta lidí z povinnosti. A mně teda přijde zkoušt... ale to je úplně jiný téma zase, ale přijde mi smutný, že někdy lidi dneska nemají děti a vůbec si neuvědomují, že pro ně samotný, i pro ty děti je to strašný trest, Může to být smutný že ty stář děti stář. pak jako až oni umřou, tak ty děti budou sami a nebudou mít žádný příbuzný. Jako což je vlastně, Hrozný, že jo, jako, ale to je úplně jako jiný téma. Ale jako to. já nejsem demograf, mně jenom přijde nápadný, jak moc se neschodnou, jo, jak prostě... Což jsem nevěděla, to je pro mě jako... Mě přijde, že že to je... O demografickém přechodu není zjevně jednota v tom, v té proximátní příčině, v té opravdu, které z těch mnoha trendů, které jsou, že jo, ve světě, vlastně... Úsobí, proximátně, to znamená bezprostředně, ten, ten přechod. Třeba nic takového neexistuje. Třeba je to natolik jako vlastně konglomerát mnoha příčin, že hledat proximátní příčinu je možná nerozumný, já nevím. ale... Na, přišlo mě, mě napsat fakt jako že, že teda není koncenzus. To hmm. je zvláštní. To, to tak probrali jsme to zatím docela hodně. Uh, my teďka zkusíme. Trošku pozměnit formát, aby teda občas jsou výtky, že je to moc dlouhý, takže zkusíme rozdělit tuhle naši debatu na dva díly, jestli to pro vás bude stravitelnější. Vlastně bychom i od vás chtěli vědět, jestli vám víc vyhovuje mít to jeden čtyřhodinový monoblok, anebo nebo to rozdělit na víc kusů, abyste to mohli nějak s nás sledovat, střebat a podobně. Každopádně teda pro dnešek velmi děkuji. Já děkuji <laughs> Pokračování za příště. Na sklep. Na